Krásný dobrý večer vážení přátelé, vítám vás opět u dnešního večerního vysílání jméno Sujene a dneska vlastně ještě po druhé, protože dneska ráno jsem tady měl svého kamaráda a hosta a teď jsem, je, Radek musel, jsem se hluboce zamyslela. A už to bylo. <laughs> Radek musel koncovky, píštěly, fujary. Takže pokud jste to minuli, tak určitě koukněte do archivovysílání, vysílání. Ale dneska, dneska se vrhneme na jedno z velkých témat, které je mi velmi blízká, které mám hodně rád a to jsou prastaré civilizace. A tentokrát jsem se na to chtěl podívat z toho pohledu, jak to udělali? Jak udělali to, že vůbec fungovali, že postavili to, co postavili a jakým způsobem, jaký nástroje vlastně používali? A nejenom jaký nástroje, ale co po těch nástrojích zůstalo. Protože je obrovský rozdíl mezi tím, jak chápeme realitu my dnes a jak chápali jistě realitu oni. Takže jsem si udělal takový přehled. Prošel jsem si starý prezentace, prošel jsem si věci, které znám z různých videí a přednášek jiných badatelů a cestovatelů. A pokusil jsem se dát dohromady takový soubor fotografií, které co si naznačují. Nejsou to jednoznačné důkazy, ale jsou to, řekněme, Nepřímé důkazy, jak někteří říkají, jsou to nepřímé důkazy, to série nepřímých důkazů, které naznačují, že něco bylo jinak, než, řekněme, archeologového hlavního proudu vnímají, jakože tak to bylo. Takže mi dovolte, abych vám abych vám dneska udělal takový náhled do této sféry a věřím, že určitě budete říkat, no jo, ale já vím ještě o tomhle a já vím ještě o tomhle. To téma je tak široký, že věřím, že se k němu ještě několikrát vrátíme. Takže jako vždy přeju příjemný večer a pohodlně se posaďte, vemte si něco dobrého k pití, já tady mám čajíček a pojďme na to, pojďme si vyprávět něco o naší minulosti. Moderní technologie zaniklých civilizací, nebo zaniklé civilizace. Ten svět, který tady byl, který tady s náma, kterým naši předkové žili, moc to po, toho po něm nezůstalo svým způsobem. A nebo se dá říct, že zůstalo, ale že my, my to nevidíme. Jo? Naše optika naše současné chápání reality do jistý míry jako limituje to, jakým způsobem my nahlížíme na ty artefakty, které tady po našich přecích zůstaly. Což samo o sobě vlastně jako zkresluje vůbec jako porozumění tomu, co dělali, proč to dělali, k čemu to sloužilo, jakým způsobem to třeba vytvořili. Jo? A my máme pak jako takovou tendenci, jako říkat, no, tak, uh, vzpomněl jsem se na pana uh, Vericha, jak vypráví o tom, že, že my jsme novověk a tam byl ten středověk a jak se na něj díváme s takovým tím pohrdavým pohledem a říkáme, no, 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 nevyskakujte si na nás. Možná, možná v některých věcech se dá říct, že jsme o kus dál, ale určitě jsou věci, nebo určitě, nevím to jistě, abych byl poctivý, tak jsou věci, které nedokážem zhodnotit, jako jestli oni to ovládli lépe než my. A nebo jestli jim třeba někdo pomáhal, jo? Samozřejmě tato, ta, představa, že tu byla ta intervence mimozemštěnů. Jako jedna z možností. A nebo že opravdu byli naprosto geniální a prostě přečtili nás a z nějakého důvodu se tyhle ty listy znalosti, znalosti vytratili. Takže pojďme se podívat na tenhle ten svět pohledem dnešní doby, což, jak jsem říkal, je lehce zkreslující. Nicméně Věřím, že to může být velmi zajímavé, velmi inspirující a uvidíme, co se bude dít. <laughs> tak jo. První krok 21. století. Těch aspektů, které řekněme, jsou typický pro 21. století je jistě spoustu. Já jsem jim tak jako na nadhodil, co jako takový jako kontrast oproti tomu, co bylo v minulosti. Určitě se dá říct, že jsou to dneska výpočetní technika, bez tý si to ne, neumíme představit, co je takový jako velký kontrast. Naši předkové uměli stavět natolik kvalitně a efektivně, že to stojí, některé věci stojí dodnes. Byť jsou to třeba, jsou nějaké způsobem poškozený, ale pořád to stojí. Když vezmete stavby, který vyrobil člověk moderní doby, to znamená 20., 19., 20., uh, ne, pardon, uh, 19, ano, 19., 20. Uh, století, uh, 21. století, tak uh, jsou to stavby, které dneska, když je, nikdo nepřestan, když je někdo přestane používat, Jo, třeba před 10-15 lety, tak chátrají a rozpadají se. Žiju v moderním domě, tady na sídlišti v Praze a ten dům po 8 letech, protože jsem členem výboru, tak mám s tím přímo zkušenost, potřebuje neustálou údržbu. V momentě, kdybyste přestali tomu věnovat energie a peníze, tak se vám tady prostě všechno rozpadne. Což je šílený, protože když si vezmete, že jsou tady naši předkové stavili stylem, který před, jako předčil jako naši, předchází naši představivost stavili mnohem efektivnější. A to ještě se dá říct, že i naši předkové, řekněme, z 18. a 19. století stavili tak, že něco, co postavili dneska ještě stojí. Byť už to třeba je nějakým způsobem poškozený, ale ře, vydrží to prostě aspoň to století, nebo ty dvě století. Jo. Tak takže je to kontrast. Takže určitě elektromobilita, ta, která je teď velmi, velmi v kurzu, je to téma, který se teď velmi sklonuje, akumulátorové vrtačky, nářadí všeho druhu, na co si vzpomenete, jezdíme po kolejích, vlaky, prostě metro, cokoliv, lítáme letadlem, to jsem tam zapomněl zmínit. Spousta těch věcí tady je. Naproti tomu, o našich předcích se smýšlí, a teď si myslím jako třeba ty 2000 let dozadu, že by byly velmi primitivní. A to, že dokázali postavit ty věci, které vám budu za chvilku ukazovat, tak je to prostě tak jako jen tak mimochodem. Aspoň v tom oficiálním gardu. Že používali nástroje, které, řekněme, jsou na úrovni doby kamený. Takovýhle jako primitivní kladivo. Vlastně můžu použít takový to moje kreslítko, jestli mi to bude fungovat. Oh. Bude mi to fungovat, bude mi to fungovat, tady mi to bude fungovat. Tak, musím se to zapnout. To oh, mám tady takovou barevnou tuštičku a vám tam můžu do toho takhle chce čmárat. Jo, už to funguje. Tak, jo, že, mohli, že používali takhle kladivo, nebo že měli měděné nástroje, k tomu se budu ještě několik rád vracet, že používali s nějaký jednoduchý měřící systémy a ještě nějakou olovnici a to bylo tak zhruba všechno. K dopravě používali koně, to, to, to ano, nějak jednoduchý povozy, věci se nosily, přenášely, jezdilo se v Egypt, teď to Egypt samozřejmě, tak jezdili na lodích, nějaká jednodušší lodní doprava a to bylo zhruba tak všechno. Jo? A tím jsme skončili. Takže jakákoliv sofistik technická sofistikovanost z našeho pohledu, a teď my si z pohledu současné doby, na pohledu na naše předky když 2000 let dozadu, je takový, že to bude v podstatě primitivové oproti nám. A to mi přijde jako nefér. <laughs> nefér v kontrastu s tím, co tu zůstalo. Samozřejmě lze spekulovat, jestli to, co používali v dávné době, jestli to je to, co sami stvořili, anebo jestli jim to bylo dáno po nějakých předchozích generacích. O tom se můžeme bavit dál. Pojďme na monolitické stavby. Monolitické stavby sami o sobě jsou naprosto unikátní věc, kterou v dnešní době, při všech našich technických vymoženostech, který máme, tak není jedinýho blázna, který by řekl, hele, já do toho jdu. Když se zeptáte těch největších profesionálů, který se zabývají stavbou nebo opracováním kamene a řekli byste jim, fajn, potřebujeme postavit něco takovýhleho. To znamená relief, vysekat relief do skály, tak se bude velmi bránit. Já netvrdím, že nikdo, teď by mě někdo mohl chytit za slovo, že existuje v Americe jistá, jisté sousoší, které bylo vyrobeno lidmi za poslední teď dvě století snad dozadu. Teď si nepamatuju přesně, kdy to vyráběli, ale v Americe to skutečně existuje. Ale trvalo jim to, tuším, že snad sedm let, a co se týče kvality provedení té sochařské práce, uměrně tomu, co dokážil za co stavili tady ten chrám v Petre, Petra, chrám Petra, v Jordánsku, tak jsme někde jinde. A ten chrám Petra, už jsem ho tady párkrát vzpomínal, tak možná někteří ho znáte v souvislosti s filmem Indiana Jones, poslední křížová výprava, kde máte Harrisona Forda a Shona Conneryho. Uh, to nechme stranu, ale důležitý je, že tenhle ten chrám je v podstatě z jednoho kusu. To znamená, ta stěna, nebo ten vstupní portál, který tady vidíte, který tu takhle máme k dispozici, tak uh, je to jeden kus. Není to... Uh, není to žádným způsobem skládaný. A to, co je fascinující, jsou ty jako precizní detaily. Jo. Ono, tady bych musel, což uh, na té prezentaci uh, asi úplně nepůjde, ale já se zkusím pomoct ještě jedním uh, trikem. Já mám tady to kouzelný ukazovátko, který, ano, ještě musím zvětšovat na, na lopu as, výborně. Když se budete dívat tadyhle třeba na ty, no to má asi nějaký, mm, architekti by tomu říkali nějakýma zkouzelnýma slovíčkama, které já neznám, ale že prostě tady jsou ty hlavice a jsou v detailu, že tady jsou prostě vyfrézované nějaký takový, já nevím, asi kytičky, vlnovčičky, a teď si, já se vždycky vzpomínám, že někdo vykládal takový vtip, teď si představte, že to někdo zadá nějakému týmu kameníků v té pradávné době, a na úrovni těch, to, jak to říkají ty archeologové, jo, oficiální verze, že vezme to dláto, vezme to kladivo a teď to tam jako takhle jako buši a buší to třeba 10 let a teď se jeden, jeden den po prostě všech chlapy jdou popít v hospodě a řeknou, a pačky, hledáme ještě zabušit. Na ty tam urazí někde nějaký rok. Takže samozřejmě průšvih, že jo. <laughs> Protože panovník je velmi krutý a platí jenom za dobře odvedenou práci. <laughs> si se, že, že by to někdo takhle jako zmršil, že by tady urazil nějaký sloup nebo něco. Tak je to v háji, takže takhle nějak to asi fungovat nemohlo. Muselo to být založený na nějakým jiným principu. Precizní práce, kdy celý tohle vzniklo a teď budu citovat různé historky, které se vyprávějí v lidové slovesnosti, že vzniklo během jediné noci za záři světel a bytostí z jiných planet. To netvrdím přímo o chrámu Petra, ale ukážu vám další stavby za chviličku, které jsou který jsou na tom, na tom, podobně. Já se tady chci ještě zastavit kvůli jedné věci a sice chrám Petra sama, samo o sobě tohle to průčelí není jenom tenhle věc, to je řekněme to nejznámější, ale ono to je samo o sobě jako celý komplex, celý komplex staveb, které jsou zejména v podzemí. A co jsem se tak dočetl, tak tak je velmi malá vůle ze strany jordánské administrativy jako se v tom přehrabovat. Takže je odkrytá jenom nějaká asi desetina z celkového plochy, nebo je přístupná jen asi desetina z celkové plochy toho, co by mohlo být. To je jedna informace, která mi přijde důležitá, že jako není vůle jako zjišťovat, a souvislosti a dívat se jako hlobějš do podstaty věci. Druhá věc je k tomu, co je odkryto, tak je tadyhle jedna z věcí, která je takový ten amfiteátr, divadelní amfiteátr, takový to půlkruhový divadlo, který, když se podíváte do antických historie, tak to je v podstatě všude. A řekněme, chrám Petra by měl být ještě dál, než je ta antika. Oficiálně je chrám Petra datovaný do období nějaký jako plus minus 500 let kolem roku nula. A samozřejmě sloužilo k náboženským účelům a je to jakože nekropole, to znamená, že to je pohřebiště. Já vždycky na to říkám, hele, to, že to někdo nějakým způsobem použil, ještě to neznamená, že to k tomu bylo vybudované. Je to stejná argumentace, jako kdyby někdo ode dneška za 2000 let přišel a řekl, chrám svatého víta byla hrobka. Protože tam jsou pohřbený mrtví. To není správně, my to dneska víme, ale třeba za 2000 let už to nikdo nebude vědět, protože nebudou lidi chodit do kostela a budou se modlit sami, sami sobě. Možná. Jo? Takže pak ta vědomost, ta souvislost, že se tam lidi nechávali pořbít, z nějakých náboženských a společenských důvodů, že to bylo svým způsobem prestiž a i ze jednářských důvodů o tom potom, tak tahle informace vymizí. Stane se z chrámu, z chrámu, svatého víta se stane pouhá hrobka, protože lidi před, třeba přestanou se tam chodit modlit. Tak stejný, stejnou logikou bychom se mohli dí se stejnou logikou, jako pak se lidi dívají tady na nějakých stavby v poušti, dneska v poušti, a nerozumíme tomu, co, k čemu to sloužilo, a myslíme si, že to sloužilo k tomu, co, co jako jsme tam našli. Jo? Že jsme tam našli nějaký kostarní pozůstatky, že se tam někdo nechal pohřbít. To, je, to není úplně férová argumentace. A navíc jedna věc, kterou vám tady ještě několikrát připomenu, na dalších snímcích, na dalších fotografiích. Tak tady si všimněte jinak, jako jak jsou ty lidičky maličký vůči těm dveřím. K tomu se ještě vrátím o několik slidů později. Všimněte si na to, ten nepoměr. Obrovský dveře a malý člověk. To, co je hodně důležitý vidět, to je ta ta já to na to si vemu spíš to malovátko. Když mi to bude fungovat Jo, už se mi to chytlo, skvělý. Tak zhruba v téhle té linii se to zkusím namalovat. Takhle napříč, jo, v podstatě podat celý to, a kdybyste měli pohled doleva doprava, mimo ten záběr, tak by to pokračovalo. Tak je vidět, že ta, že ta hordina je rozrušená vodou. A je to naprosto typický pro všechny stavby v této oblasti. A značné míry to jenom z geologického hlediska naznačuje. Že ta stavba byla zatopená několik desetiletí vodou. A teď pozor, nacházíme se v poušti. To znamená, kdy tady naposled mohla být moře, jezero, cokoliv. Kdy tady naposled mohlo být něco, co způsobilo, že tohle celé bylo pod vodou. A tuhle informaci současní archeologové úplně vytěsňují. Protože pokud se na to podívá geolog a začne pracovat s tímhle tím, s tím geologickým opotřebením kamene, tak najednou z datování, který se pohybuje v řádu tisíců let, i když budeme se pohybovat prostě, třeba tisíc let dozadu, tak najednou se z toho stávají miliony let. A to bolí. To bolí akademický, lidi na akademické půdě. Tak, takže pojďme posunout, posunout se Petra. Petra, Petra chrám Petra. Vedle chrámu Petra ještě je, je, je jeden, jedna podobná stavba. Je tam přesně to, co jsem teď říkal. Je tam ta ona magická linie, kterou můžete vidět tady. Ono je to trošku zkreslené tím, že, že ono je to zasekáný do skály. což mě tom naprosto fascinuje. a budu to připomínat. Vemte si, že je to opravdu někdo seříznul kus skály a vytvořil tam takovou úžasnou stavbu. A je vidět, jak je prostě tadyhle ta geologická linie, kde je to rozrušený něčím, co to prostě rozežralo, rozežralo, omlelo původní vrstvu. U toho chrámu se nachází Věc, kterou jsem objevil teď nedávno, když jsem vlastně připravoval tuhle prezentaci, tak jsem vůbec netušil, do té doby jsem vůbec netušil, co to je. Ní, mám pocit, že to snad ani nikdo neví, jenom že to je, jako hezky to vypadá. Je to naprosto hladce opracovaný povrch. A říkají tomu, věš, ad deir, ale jaký, jaká je historie... S tím spojená, tak to nemám tušení. Takže pokud, byste, pokud jste někdy třeba byli v chrámu Petra a slyšeli jste tam o tom vyprávět, tak uh, mi můžete napsat do komentářů a uh, zkusím si o tom něco třeba ještě načíst víc. Jsem se toho dal hlavně kvůli tomu, v, řekněme, dosti preciznímu zpracování, kde je. Mně skoro přijde, jako kdyby to byl nějaký odlitek, nebo já nevím, jak to popsat. Jako, že je to tak jako hladký, takový čist, jako ty čistý rov, linie. A svým způsobem, ještě, já, já vím, co mě napadá, jako, že je to spíš, jako, že, jako kdyby to bylo odlitý, jo? protože si všimněte jako tom tom mramorování na ty jako takový mramorovaný textuře. Hmm, docela zvláštní věc. A nějak mě napadá, a nevím, jestli to je pravdou, že zjevně jako kdyby potom třeba stejkala voda, tady se mohla zachytit a čemu to sloužilo, jestli to byla třeba nějaká fontánka. No a teď to je uhelný kámen věci. Když se budete pohybovat uh, po Petře v Jordánsku, tak... Uh, tak uvidíte na mnoha místech jednu takovou dost zásadní věc. Já se bude opakovat ve spoustě fotografií, které mám pro vás nachystaný. A to je ten povrch kamene, který vidíte na stěnách, na rovných stěnách, všude okolo, jaké je takové zvláštní zvrásnění. A když se na to dívají lidi, kteří se zabývají strojním inženýrstvím, to znamená lidi, kteří provádí strojní opracování kamene, tak vám na to řeknou, že to je v dnešní době, byste přesně podobné znaky našli právě na kamenech, které jsou třeba frézované, které jsou, které jsou řezané, zbrušované. Jo, že jsou to přesně takové ty linky, které vznikají po tom záběru toho řezního nástroje, který zbrušuje ten kámen. Takže co používali za nástroj, když vzniklo tohle? na obrovských plochách. ukážu dál. Kdy něco muselo velmi přesně po malých, no tohle to nejsou malé, ani, ani, ne malý kousky, ale docela, já vím, že jestli to třeba má 5, 5 až 10 mm každý ten dřez, Jo, přesně přesní linky. Takže představa, že by přišel někdo s dátem a tohle tam jako nějakým způsobem vyrejval nebo vysekával. Jako tak, a hlavně proč by to dělal. Jo. Jo, a navíc tady je vidět na, tý, na tady takhle z boku, že ta linie je tady, tak, že to takhle pokračuje. Jo. Tady je to seříznutý a pokračuje to dál. Někde dál, v dále od Petry kde si v Saudské Arábii existuje oblast, která se jmenuje Madain Saleh. A mají tam něco podobného, jako je, jako je vlastně chrám Petra. Těch věcí tam takhle víc. Zase, nacházíme se v současnosti v obrovské poušti. Někde, kde se kde se dneska nikdo nevyskytuje, nebo nikdo v podstatě nežije, kdo by tomu dokázal něco vyprávět. A zase je tady ten samý efekt, který jsem popisoval od těch předchozích staveb. Máte tady zase tu linii, kdy došlo k poškození v levém působení vody. To samé je vidět tady. Jo. Co je zase typický pro tyhle stavby, že jsou vysekaný do skály nebo vyříznutý do skály, jak chcete. Tenhle vzor si prosím pěkně zapamatujte, protože se k němu ještě jednou, minimálně jednou na jedné fotografii vrátím. Co naprosto fascinuje, že tyhle ty vchody jsou vchody do podzemí. To znamená, Tohle je nějaký masiv, skalní masiv uprostřed pouště, ale v podstatě jsou tam nějaký sestupný chodby a skončíte někde v, podzemní, v nějakých podzemních prostorách, který nikdo ne, ne, v dnešní době, nikdo v dnešní době nezmapoval. Aspoň oficiálně ne. Tak. Pojedeme dál. Mluvím tady pořád o podzemních městech, o skalních městech, podzemních městech. Tady je ten motiv, který jsem říkal, že pamatujte na něj, protože se bude opakovat. Tak je to hned tenhle, ten obrázek. Lidi dneska říkají skalní města nebo zase nějakých pohřebiště. V podstatě my moc nevíme, proč. Ale z ní je tady komplex nějakých uh, podzemních oblastí nebo podzemních cestiček, které jsou navzájem propojené. A vypadá to tak, jako kdyby lidi žili Bylo období, kdy obyvatelé této oblasti, já nechci snad ani používat slovo lidi, protože nevíme, kdo to tam byl. Jisté bytosti, které toto obývaly, tak uh, postavili tohle a postavili to do skály. A zase z hlediska geologického opotřebení, Protože si všimněte, že, dejme tomu, tady ty dveře jsou ještě jako fajn, ale tady už se to začalo rozpadat. A je to nějakým způsobem zase narušený, protože tady někde se byla nějaká ta linie vody. Tak na základě toho geologického opotřebení se, se tady bavíme o velmi velkých číslech. Miliony let. Tak. Jedeme dál. Jinak dneska vás chci pozvat na jednu věc, kterou bych chtěl otestovat s váma a to je aplikace Slido. Když si odebřete internetové stránky sli.do a zadáte tam hash kříž, do toho, tam je vstupní formář a napíšete Asian Technology, tak je to platforma na kladení otázek, protože když tady se s váma bavím a četuje se tady, tak je tady hodně hodně veselo a já pak nestíhám, nestíhám ty dotazy Vybírat s komunikace mezi váma Takže doporučuju pojďme vyzkoušet novou platformu navíc komunikujeme přes Facebook a Youtube současně takže Pojďme zkusit slidou Slidou Kde se dají psát otázky já vám pošlu uh, odkaz do chatu, abyste to nemuseli hledat. Uh, do chatu na YouTube. Entra. A to tež tady pro naše, naši partu uh, na Facebooku. A můžeme pokračovat. Takže slidu. A už se tady uh, hromadí dotazy. Pište, pište otázky. Uh, budu se jich věnovat samozřejmě zase na konci vysílání. Takže Saudská Arábie a e, obydlí ve skalách. Pojďme se posunout z, z arabského světa do indického světa. A to, co se děje, řekněme, v oblasti monolitických staveb, oproti tomu, co se zachovalo v tom arabském světě, tak bych řekl, ať už to dělal, kdo to dělal tak tady to posunulo, jak řekněme, k mnohem vyšší dokonalosti a preciznosti provedení. To znamená, když si vezmete ty jednotlivý detaily, které se vám pokusím aspoň trošku přiblížit na těch fotografiích, jako, jak jsou ty jednotlivé prvky jako vycizelené. Jak, jak to se to řekne, vy, vy, jako velmi vysokého detailu a Klade si to, jako člověka to nutí k otázkám, proč by to někdo dělal za prvé jako monolit, když je tam to riziko, že se kameník uklepne, pokud to dělá kapeník. Za druhé, proč by si to tak jako komplikoval tím, že do takových detailů, kdyby to sloužilo jenom nějaký jako modlitební chrám a nebo k nějakým zádušním účelům, jak se to snaží archeologové někdy prezentovat, tak to nestojí za tu námahu. Jo. A další aspekt, který tam je, a to už je spíš z té druhé stránky, i přestože ten kámen, který je tady opracovaný, což jsou nějaký jako tvrdý žuly a diority a co všechno, čediče, uh. Hodně, hodně prostě tvrdý materiály, tak dokázali tam jako do posledního detailu to a do dneška to nějakým způsobem ještě má ten feeling toho, jak to vypadalo v původně, že za zjevně ten, kdo to vyrobil, právě použil ten ten kámen, právě protože chtěl, aby to vypadalo hezky i za tisíce let, tak to udělal takhle. A dneska my ne, nemáme nejmenší tušení, k čemu to sloužilo, jakým způsobem to dokázali a jakým způsobem vůbec jako o tom přemýšleli, jako proč to koncipovali tímhle tím způsobem, jenom proto, že to tak bylo hezký. To je řekněme určitá třeba jedna z věcí, která je jako deformovaná v dnešní době. Že když se staví baráky, a teď třeba myslím, Teď myslím třeba i nějaký obytný komplexy, jo, třeba ve městech, jo, tady zejména v Praze, tak se pořád jako bytová výstava. Tak dneska se staví domy a nikdo už nepřemýšlí o geometrii, o podstatě jako posvátní podstatě geometrie. A nasekají vám barák, prostě na, pozemek a narvou to tam jako nejvíc, co to jde, aby zastavili co největší plochu a vůbec jako necítí jako tu energii, která souvisí s nějakou geometric, nějakým geometrickým stvárněním, že by existoval něco jako zlatý řez nebo to, to vůbec tady nehrozí. Ale naši předkové s tím pracovali naprosto přirozeně, jo? že existuje nějaký princip Feng Shui, což je otoku energie v prostoru a otoku o tom, jak se pohybuje zemní energie, lidský energie v místnostech, které jsou nějakým způsobem uh, uspořádaný, jo? a že záleží na to, kde ten dům postavíte, jakým způsobem ho nasměrujete a tak dále. Je to celá filozofie. A tohle je nějakým způsobem promítnutý do těles z těch staveb, těch, původních těle z těch, stavbech, těch, těch, původní, těle z těch staveb. A my tohle vůbec nevnímáme. Jo? Takže se pak dívíme a říkáme, hele, oni si to tak jako načančali, ale možná to nebylo jenom o tom, že to takhle jako hezky vypadalo. A, ale třeba to bylo proto, že to k něčemu sloužilo. Takovou malou odbočku si dovolím. Teď o víkendu jsem byl na Vyšehradě, tady v Praze a tam máte, že jo, tam máte chrám, tam máte kostel s těma gotickými gotickými gotickýma, gotickýma které jsou takový jako načančaný. Podobně máte, je to na chrámu svatého vítá, a podobně další a další gotický kostely. A vždycky jsem si říkal, proč si někdo dal tu práci, proč za prvý, proč se staví na kostelech vysoký věže. Je zajímavá úvaha. A za druhý, proč jsou tam na těch, zejména těch gotických, na těch stav, pak těch mladších už ne, ale na těch gotických, kdy to stavěli ještě lidi, kteří měli něco spodního se zednáctvím, tak to najdete, tak jsou takový ty girlandy. Vypadá to jako kitky rozvinutý. Tak uh, určitou uh, asociaci mám tady s tímhle, s tím třeba, tedy když si vyjmete takové ty vrstvy a takový to, uh, jakože z toho něco takové jako trčí, tak uh, jsem se na to díval na ten chrám a na, a na Vyšehradě a říkám si, třeba to fungovalo jako anténa, třeba to je jako sběrač energie, která je v prostoru. A ty věže na těch kostelech vlastně jako nabíjejí tu energii a pouštějí do toho prostoru, který je pod jako té chrámový lodi. Jo? A to není moje myšlenka, to je myšlenka, kterou už tady jsem slyšel. Zví... Ne, není jenom moje myšlenka, teda. to už jsem tady slyšel od více lidí. Že to takhle nějak mohlo fungovat. Takže stejně tak mě napadá asociace, že když se podíváte na tyhle ty věžičky tadyhle, tak možná to fungovalo jako nějaký zařízení. Stejně tak jako dneska se bavíme o tom, že jsou pyramidy, k ke kterým se za chvilku dostaneme. Nebo aspoň se k ním přiblížíme. Tak je tam, je tam určitá asociace toho, že pyramidy vlastně koncentrují energii a konec měl jsem tady minulý týden povídání s Valery Uvarovem, máte, který máte v archivu, kde jsme se o tom velmi intenzivně bavili, o energii pyramid. Takže ještě kousek vedle, vedle toho systému, chrám Kaliaš až nad, tak se nacházejí jeskyní systém Elora. A zase je to, jak říkám, sekáno do Skály. A je to poslední pol, portál do podzemí, co je pro Eloru naprosto typický, že jsou zde výjevy bytostí, které uh, jsou kombinací člověka a plazoidních bytostí, že je tam jsou na jednom místě vyobrazeno, že žijí lidé na povrchu, je tam několik takových reliefů, kde máte lidé, kteří jako žijí na povrchu, a pak je podzemní smět, svět, ne, podzemní svět, ve kterém ve kterém se pohybujou uh, ve kterém se pohybují pozojní bytosti. Tak, uh, takže je takže Elora. A chrám Vetuvan Coil. To je ten chrám, o kterém jsem právě slyšel tu historku, že vznikl během jediné bouřlivé noci, že se snesl jeden z bohů a postavil si tam takovouhle stavu. Rile pro srovnání človíček a oproti tomu je ta, celá stavba. Jo? Fascinující, že to je opravdu nějaká žula tvrdá a teď někdo přijde a takhle to seřízne a dokonce teda, jak je řečeno, během jediné noci si tady vyrobí takový lepatník. Hlava to nebere. Aspoň současného člověka. Indické studny to jsou fascinující věci, fascinující stavby, které se nacházejí na různých místech po Indii. Dneska tomu říkají studny, ale v podstatě je to do jisté míry jako metafora, protože ono se to úplně neví. Jaký byl prapůvodní význam? sta web zjemně by mohly fungovat jako study, respektive ona se v nich dneska nachází voda, ale jako jaký to mělo účel a proč si někdo, a to je to asi to nejdůležitější, proč si někdo dal tu práci, že to vytvářel tak jako komplikovaně, že tady máte tohle složitý schodiště, který vede k tomu, že tadyhle dole, což je bohužel mimo záběr, tak je vodní hladina, jo. Jestli to bylo třeba i tak, že když byly nějaké intenzivní deště, tak ta voda napršela vejš a schody tam byly třeba proto, aby tam mohlo chodit desítky a desítky lidí, protože to bylo suchá oblast. Tohle to jsou historky, které se vykládají dneska a je velmi obtížné to srovnat s něčím jako v minulosti. To samé tadyhle. Tahle ta studna je vyschlá, pokud vím. Ale je fascinující, že je to opět monolit. To Znamená, je to vyřezaný do země, do skály. Z jednoho kusu. Jak tohle to dělali? Těžko soudit. Posuňme se s, s, Indie do Číny. V Číně se nachází podzemní komplex Longyu. A tenhle ten komplex má co velmi specifického a co si co je řekněme, jako úplně jako taková, jako, bych řekl, zpráva od těch, co to stavili. Pro nás je ji nechápem. Krom toho, že postavili obrovský, obrovský komplex uh, tunelů a chodeb a obrovských nějakých jako sálů, tak to, co vám, na co vás si upozornit, co přesně tyhle ty linie, to je to zvrásnění, které vzniklo nějakým, nějakou technikou. O jejíž v podstatě toho moc nevíme v podstatě vůbec nic. A je to vidět, jak na tohle průčeli, průchodu. A tady na těle, těch podzemních stropech, sloupech, Prostě všude. Jeden takový postřeh, který jsem objevil na internetu, bylo srovnání toho, co vidíme, když, když máte tady ty, řekněte, ty čínský zdi v tom Lungiu, a když vám třeba jdou frezovací stroj, důlní stroj, který se zařezává do půdy a těží nějaký kámen nebo uhlí tak přesně podobné linky vznikají na tom prostoru, který vlastně on takhle ostěží. Takže někoho napadlo, co když tehdy používali nějaký podobný stroj, který se škrabával uh, tu horninu, která je ale velmi tvrdá, jo? to jsou opravdu tvrdý, nějaký tvrdý kameny. A vytvářel díky tomu takovou zvláštní strukturu. Co je ještě fascinující, a to bohužel na těch fotkách teď vám neumím ukázat, jsou tam údajně pasáže nebo místa, kde jsou místnosti, které jsou odděleny velmi tenkýma stěnama. A to tak tenkýma, že kdybyste na to šli nějakým těžkým kladivem nebo zbíječkou, protože dlátem a měděním dlátem a nějakým jednoduchým kladívkem by to nešlo, tak byste to rozmlátili. Ta zeď by nevydržela. A spíš to vypadá tak, jako působí to tak, jako kdyby někdo přišel s nějakým kouzlem, s nějakým fíglem, který by způsobil, že ta stěna jako by změkla, že Nejednou by, byla, že by byla na chvíli z měkkého materiálu, jako kdyby byla z másla a teď by někdo přišel a začal to odkrajovat. Jo? Nebo odbrušovat. Něčím, co by bylo, já nevím, co by snad diamant nebo ještě něco tvrdšího. A seřezává to takhle. Takže záhada. A není to jediný. jediný? V Číně mají ještě jedno takové zajímavé místo. No, jich možná víc, ale ty, listy, ty listy jsou uh, takové, jako se mi podařilo objevit. Čína a místo, kterému říkají Yangshan. Oficiálně to má status nějakého prastarého dolu. Co je na tom fascinující, že tady máte nějakým způsobem ob opracovaný kameny. obrovský kusy stěn, jsou takhle seříznutý do hladka. Pak někdo si dal tu práci, udělal tady výklenek. Tady ta, z druhé strany, ono se to dá v obejít, je chodba nebo jak by se to řeklo, nějaká soutězka, že ono to nemá strop. Ale tady jsou takové zvláštní výčnělky, o v podstatě a účelu vůbec tě, celý ty stavby nemáme nejmenší tušení. Prostě to tam je a je to tam už miliony, možná tisíce až miliony let. Podle toho, jak je to rozpraskaný, tak by mě zajímalo, co by na to řekli geologové dneska. Jo, co by si mysleli o tom, že je to takhle už vlastně poškozený. Že ten kámen, jestli ty praskliny jsou, řekněme, mnodovodovějšího charakteru, nebo jestli to je nějaká vada kamene, už z původní tohle neumím posoudit. Ale rozhodně jde o něco obrovského. A věřte si, že to je opravdu čistá linie. A teď si věřte, že by to někdo dělal jakože ručně a hlavně proč. Podzemní svět se nenachází jenom v Indii, Arábii, Číně, ale dokonce i ve Španělsku. Ono se dokonce říká, že ty podzemní komplexy, že se nacházejí na celý země kvůli, že byla období, kdy lidé žili nebo bytosti Jistý druh bytostí žil v podzemí, že lidé museli se schovávat v podzemích, nebo někdo jako lidé. Tak jsem rád, nebo jsem, jak to říct, velice mě zaujalo, že existují prostory, třeba ve Španělsku, a Španělsko není zase jako od té Evropy, jako od toho centra Evropy, je tak daleko kde se něco takového nachází. Konec konců i u nás v České republice, já věřím, že to stejný téma bude na Slovensku, jsou údajně prostory, které dneska v současnosti nejsou dostupné, protože stříží armáda. A možná jsem tady už vyprávěl tu historku o jednom člověku, který mi tvrdil, že pracoval nebo v 90, například 80. a 90. let, ještě když, byla, ještě když byla povinná armáda, tak pracoval snad u tankistů někde za Prahou a že se dostal do nějakého podzemního komplexu, který ale nebyl postavený lidma ze současnosti, že to nebyl soudobí, ale že to byl nějaký obrovský tunely, kterýma se dalo projíždět na šířku dvou tanků. A že to je prostě nějak jako po okolí Prahy. Maďarsko, to je skoro u sousedů. Hlavně Slováci to mají u sousedů. Uh, v současnosti, že to prej je důl a ten důl má, ten uh, důl mu říkají Ferti Rekis, neumím přečíst, tak uh, zase je tady typický, ty, všimněte si těch liní, jo? to, to zvrástnění k nějakým zvláštním strojem, tady to seřezával a krájel to jako máslo. Je jeskyní systém Kusa, Sicílie. je. Uh, fascinují mě tyhle ty sloupy, který uh, naprosto... Jo, tady je pro srovnání člověk. Hladce, čistě. A hlavně, jak by se někdo dostával do těchto těch, těch mezer, kdyby to jako mělo být ruční práce. Jo. Spíš to vypadá, jako kdyby někdo vzal nějaké obrovský vrták kruhovej a zavrtal se do země proč? Nebo do země, do skály. Za prvý nevíme proč a za druhý jako tohle je něco, co mi přijde, že jako nad rámec i jako našich možností, jo, protože ne, ne možností, ne, že bychom to asi neuměli, ale jako proč bychom to dělali. A bylo by to docela komplikovaný. Jo, když máte razící techniku, která je schopná razit tunely pro metro a a, a tak dál, tak to asi není úplně nereálný, ale jakože proč vyrábět takovýhle věci a dělat si přítěž. Prostě něčemu to muselo sloužit, někomu to muselo dávat nějaký význam, který je, je pro nás ztracený. Turecko. Turecko je úplně geniální, co se týče těle z těch, uh, tady by se tam dokonce dalo říct hobitích domečků, které jsou ve skalách, ale že tady je to zase obráceně, že ty stavby nejsou, jakoby z hlediska proporcí nejsou velký. Běžný člověk dnešní doby se tam do ní vejde, ale spíš by řekl, že by to mohlo sloužit, zase by to jich byly menší. Tak uh, Turecko dara a. Všimněte si tohle z toho, že tady máte nějaké kovchody, jako jestli jsou tam nějaké místnosti, které jsou, některé jsou propojené. A tady se je vidět, že je to rozpadlý. Takže zase geologové řeknou, no jo, pokud je to takhle rozpadlý, tak se bavíme o milionech let. Archeologové řeknou, ne, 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 to musí být v řádu tisíce let a museli to postavit ti a ti. A muselo to sloužit k náboženským účelům a muselo to sloužit jako hrobky, protože tam nikdo nikdy nebydla. Blá, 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 blá. Furt se to opakuje. Stejný problém. Prostě nechceme slyšet a nechceme vidět věci v nějakým jako širším kontextu. A ta archeologie si myslím si, že zbytečně si jako, jako ubírá ten rozhled, když nechce slyšet názory lidí v jiných oborech. Lidi, který třeba umějí opracovávat kámen, lidi, který umějí posoudit kvalitu kamene z hlediska času. Jo? jo, Že tohle mi přijde škoda, protože nejenom kdyby ta, byla tahle syntéza těchto e, vědních oborů, tak nejenom dokážeme lépe pochopit naši minulost. A když začneme rozumět naší minulosti, tak mnohem dokážeme lépe si svým... mám za to, že mnohem lépe dokážeme žít naší přítomnost. <těk> nejenom tvořit budoucnost. Ne, začneme tvořit lepší budoucnost a žít lepší přítomnost. Jo, ještě jeden takový detail, který mě tady zaujal. Teď si všimněte těch maličkých otvůrků, který zřejmě sloužily k tomu, že tam typnul bych, že tam měli balkón. Když to tak jako v přenesu, ale že tam zřejmě byla nějaká konstrukce, která umožnila, že tam byl nějaký ochlost nebo balkon. Co je úplně typický, bych řekl, z hlediska těch ne podzemních světů, a řekněme do jisté míry i nejznámější, si troufám tvrdit, tak to je podzemní komplex Derinkuyu. Pokud někdy jezdíte na dovolenou do Turecka, tak než zaparkujete na nějaké pláži u moře, tak zkuste navštívit Derinkuyu a případně třeba nám můžete poslat i fotky, Můžeme se o tom někdy pobavit. Jak, kde je několik pater, tady je to vidět na tom schématickém plánku vzadu. Uh, několik pater uh, v místnosti, které jsou navzájem propojené, jsou různě velký. Vypadá to jako nějaký um, jako pokojíčky, domečky v podzemním systému. Je to napojený na podzemní systém vody. A do toho, do toho, do toho komplexu vedou z povrchu jenom několik vchodů, které jsou uzavíratelné takovým zavalitým kamenem, který tady, tady momentálně nemám vyfocený, to není tak podstatný. Podstatný je, že se vedou spory o to, kdo to používal, kdy toho, kdy, kdo, to, kdo, tam bydl, ano, kdo tam bydlel. Říká se, že plazí bytosti, tunely napříč celou planetou vyvržené, vyvřelé stavy. To ukážu za chvilku. Co je zajímavé, že se berou právě spory, jako kdo to obýval, kdo to postavil a k čemu to všemu sloužilo. Svým způsobem by to mohlo fungovat, někdo říkal, že by to mohlo fungovat jako protiatomový kryt. Pokud by v dávné, bychom připustili, že v dávné minulosti to Tady byly nějaký jaderní války, což o tom jsme se tady taky bavili. Nebo že by to mohlo sloužit jako útočiště v případě, kdy, kdy byla potopa světa, protože prostě by se tam nějak hermeticky uzavřeli, nebo že to mohlo sloužit proti nějakým nájezdníkům, nebo že to mohlo sloužit v případě, kdy bylo zata, zatažené nebe, jo? že bylo období. A to je geologicky... To je geologicky ověřený fakt, že existovalo několik období v dávné minulosti, v řádu desetitek tisíc let dozadu, kdy bylo zatažený nebe, že to je jeden z těch důvodů, proč měli vymřít třeba dinosauři. Jo, že došlo ze nějaký katastrofy globální, která způsobila, že nesvítilo sluníčko. Takže v tomhle podzemním komplexu se říká, že by mohlo žít několik tisíc lidí. Jo, prostě město v podzemí. Jak už jsem říkal, tunely, a nevím, jak daleko mají Derinku odkrytý, ale je to obrovský a říká se právě, že tyhle města, že jich je celá řada, a že jsou navzájem propojený, že jsou tunely mezi nimi. Že podzemní svět Zase funguje tady nějaký efekt vodní eroze, a to už se dostávám spíš tadyhle k tomu obrázku dole, což je to kapadocia, kapadocia, což je naprosto fascinující věc, kterou jsem pro sebe objevil relativně nedávno. A sice, taky se pohybujeme v Turecku, taky jsou tam takovýhle různé místní které jsou navzájem propojený. Jsou v, v, z dnešního pohledu z dnešního pohledu jsou vysekaný do skal, které jsou na povrchu. Ale vzhledem ke geologickému opotřebení a tomu, že některé ty místnosti, tady to je třeba vidět na tom přiblížení, jakože že to vypadá jako výklenek, to prosím vás není jako, výklenek ve skále, to byla uzavřená místnost, ale jenom ta část, která jakoby tvořila tu uzavírací stěnu, tak ta už je pryč, to prostě odpadlo. A když se na to podívali geologové, tak prohlásili dva důležitý fakty. Za prvé, to, co dneska vidíme, že je nad povrchem, to znamená, je to nad úrovní terénu, tak to bylo kdysi podzemí. Jedna informace. Druhá informace, že to, co dneska vidíme, je opotřebeno vodou a větrem. A to tak do takové míry, že se tady bavíme o milionech let dozadu. A to je to, jak já říkám, to bolí. Prostě najednou se tady dostáváme k tomu, že tady žila civilizace, která řezala kámen jako máslo, která stavila si podzemní světy a my o nich vůbec nic moc nevíme. A nevíme proč. Proč je to vedlo do podzemí? Jestli to byli opravdu nějaký ještěři, kteří to jinak neuměli. Tak. Takže ještě chvilku pobudeme v Turečku a pak se posunu do Egypta. Jinak připomínám Slidou. Slidou je ten aplikace dnešního večera kde můžete psát své otázky. Znovu tam zkusím vám tam vrazit čet, do chatu. Jinak samozřejmě, když to vyhvězdičkujete, tak já se to pak zkusím dohledat, ale řekněme, že by to bylo, že to bude, dejme tomu jednodušší, protože na slidu se dá o těch otázkách i hlasovat. Teď se mi trošičku tady zasekl internet, tak doufám, že se mi nepřeruší spojení. Ola, ola, internet se mi tady kouše, internete, internete, takže otázky, otázky můžete psát tady do slajdu, jak na Facebooku, tak na YouTube. Pak ještě mě napadá, že bych vám mohl říct o takovým tom kouzelným dolaru, který je u chatu, v tom četovacím okénku ok na YouTube, kde je dolar. A pokud kliknete na dolar, na dolar a pokud byste chtěli podpořit dnešní večerní vysílání, budu moc rád. Můžete přispět dolary, dolary, eury, korunami. Um, děkujeme za každý finanční dar. Tak, popojedeme, popojedeme dál. Takže Jižní Turecko. Zase, všimněte si charakteristických rysů, opakujou se. Opakuju to dokola s, s naprosto čistým úmyslem, abych vám ukázal, že to, to, čemu směřuju, uh, že to není ojedinělá záležitost, že to není jako, že na jednom místě si někdo Uh, vzpomněl a prostě nějakým způsobem to seřezal, ale že tohle je globální pattern, že to je něco, že ten, kdo to dělal, že používal tuhle tu techniku na celém světě. Jo? Že kdybyste si to teď nakreslili do mapy v země koule, a zapíchali si tam špenlíky, tak zjistíte, že se pohybujete po celém světě. Takže jižní Turecko, tunel, který je zase vyřezaný do skály. Tady vidíte přesně to typické zvrásnění, který jsme viděli na, na chrámech v Petře, který jsme viděli v, na tom komplexu v Číně. Pro srovnání. Je to tak velký, že by se tam vešly dvě auta vedle sebe. Jo. Ten systém pokračuje dál a jsou tady různý jako jeskynní výklenky o již v podstatě toho moc nevíme. Mimochodem, tohle mě ne, teď, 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 tady mě napadá, nevím, jak moc je to hluboký, ale trošku by mi to připomnělo výklenky, které jsou, který jsou v prostřední pyramidě v Egyptě. A dneska tomu říká, že to je, jsou to sarkofágy vysekané ze skály. Možná by mohlo jít o stejný technologický princip, jako v Egyptě. Jo? Což samozřejmě navádí dnešní archeologi, aby říkali, že to slouží jako, slouží jako hrobky, jo? že nikdo si vyse nechal vysekat uh, hrob takhle do skály, do tvrdého kamene. Otázkou je, proč by to zase dělal. Proč by to dělal takhle složitě. Co jsem zapomněl říct, jedna věc, která se velmi těžko sděluje nebo přenáší prostřednictvím YouTube kanálu a která. S, e, dokud nejste na místě a nejste v tom prostoru, tak se to jako nedá sdělit, a, protože se musíte zažít. Děkuji Slávkovi za příspěvek. Slávek 20 korun, děkuji, děkuji, děkuji. Tak je e, v podstatě to, že všechny tyhle místa mají jeden společný prvek. Je tam naprosto geniálně řešená akustika. Budete se pohybovat v prostoru a úplně slyšíte, jak se hlasy z vedlejších prostor se šířejí celým tím celým tím místnostma. Když se budete pohybovat po pyramidách, po těch původních, těch hodně starých, funguje tam akustika. Když se pohybujete po chrámech, ať už v Egyptě nebo kdekoliv jinde, je tam funkční akustika. Když se pohybujete v těle podzemních světech, funguje tam skvělá akustika. Z nějakého důvodu naši předkové si na tomhle dávali velmi záležet protože zvuk, to už trošku trochu zabíhám do jiných témat, ale zvuk je zjevně tím, co tvoří realitu. Že to slovo jo, je to, co tvoří ten svět. Jo, I v, ve starém zákoně se první, jedna z prvních věd, která se dochovala z těch předchozích textů z těch sumerských textů do dnešních dnů, takže na počátku bylo slovo. Jo, že první, co zaznělo, bylo slovo. Já jsem to kdysi parafrázoval, že si nemyslím, že šlo o slovo jako já, jako já nebo něco, nebo magická formule, a že tím slovem je myšleno myšlen určitý zvuk. A v sanskrtu se mluví o, o tom, že zvuk, který stvořil vesmíry, je slabika OM. Jo, mnozí znáte, zpíváte si OM, tak zvuk OM je ten zvuk, který by měl tvořit vlastně tuhle realitu. To byl ten základní tón. Tak. Posouváme se do Egypta. Věc, která je naprosto fascinující a mrzí mě, že jsem neměl možnost se tam jít osobně podívat, protože jsem to v té době nevěděl. A to jsem tam byl třikrát, prosím, pěkně. Tři. Raz, dva, tři. Třikrát. Třikrát v Egyptě. Naposledy v roce 2011 Doufám, že budu mít příležitost se tam ještě vrátit. Někde na Gýský ploštině nebo za Gýskou plošinou se nachází tyhle fascinující schody. Kam si do země? Nepodařilo se mi vypátrat, kam to vede a co to tam je, ale je to obrovský. Důvod, proč jsem to sem vložil, je zase ta struktura. Už to ještě zvětšilo, pokud to není úplně ono. Tak je fascinující, jak je to obroušený a že to je zase ten stejný patent, který jsem vám ukazoval na předchozích fotografiích. Děkuji Markovi, 19 korun, díky moc. Tak, Giza, jdeme dál. Když se posuneme do Asuánu, pořád jsme v Egyptě. Jeden z takových typických momentů, který, když budete cestovat po Egyptě, dáte si poznávací zájezd, což vřele doporučuju, pokud nejste úplní střelci, abyste cestovali sami, tak poznávací zájezd, ale pokud možno, možno takový, kde vás nebudou honit, tak nad kozu. Tak určitě se stavte v Asuánu, protože tady je ten, to, čemu se říká ten zlomený nebo rozbitý obelix, obelisk a, a, je to místo, který opravdu nutí k zamyšlení, pokud si to dovolíte. Jo. Protože průvodci jsou naučený vykládat že historiku, která říká něco v tom smyslu. No, oni vyráběli obelisky, vozili to do... Myslím, že ten měl skončit v komplexovém chrámu v Karno, nebo v chrámovém komplexu chrámovým komplexu v Karnaku, ale protože při opracování se zlomil, prasknul, tak ho nechali v zemi, nedokončili. To je jedna informace, kterou dostanete, a druhá informace, kterou dostanete, je, že ten způsob, jakým ten obelisk byl vysekáván z té skály, z toho skalního podloží, je, že používali ty listy koule. A dokonce dostanete možnost si to vyzkoušet. Přátelé, má to několik komických momentů, který běžný turista nezaregistruje, protože mu na to nedají šanci. Takže já vás tro si dovolím trošku obeznámit a až třeba jednou zavídá táte do Egypta, nebo až tam třeba spolu podnikneme nějakou cestu, tak se na to bude moc podívat osobně. Že je co si divného na těchto historkách, které se dneska vypráví, řekněme, na, denním, na denní bázi turistům, který jsou, který jsou, který to místo navštěvují. První problém je, že když vezmete tuhle kouli a začnete mydlit sníh do žuly, která je vidět tady hned vedle, tak i když se budete hodně snažit a že to pár lidí jako opravdu systémově zkoušelo, tak tuším, že za hodinu se jim podařilo omlátit nějakých 1,5 mm na ploše nějakých asi 3x3 cm. Jo, Takže opravdu hodně málo, a ten člověk byl po té hodině totálně vyfosnutý a říkal: To nedávám. A to říkal: No a už jsem se naučil, že musím opravdu bušit do jednoho konkrétního místa, protože jinak se, se to nehne. Je to fyzicky namahavý. Když, když tohle to předložíte egyptologům, tak oni řeknou, no ale oni měli egyptiany spoustu času a měli velkou zručnost, to nám chybí. My jsme moc uspěchaní. OK. Řekněme, že bychom tohle připustili jako možnost. Jo. Druhý protipol je, že egyptologové řeknou, no oni to postavili za tolik a tolik let, a když si to propočítáte, že za hodinu opracujete plochu, teď jsem říkal, 3 x 3 cm a dostanete se na 1 až 2 mm obroušený vrstvy, tak se matematickou extrapolací dá počítat, kolik byste potřebovali dělníků, času k tomu, abyste při nepřerušované práci, zdůraznuju, museli být prostě na několik směn, nepřetržitě bušit, midlit. Jet furt. A to ještě se nikdo neptá, jak vyrobili ty koule. To znamená, museli vzít, vzít zase jiný kámen a vytvářet tyhle zty, ruční kladiva, když to tak řeknu. Tyhle ty kulový, kulatý kladiva, kterými by to opracovali. No, ale řekněme, že to furt je jako takový, jako, že se to dá, dá takzvaně okecat. Co už je horší, jsou přesně tyhle ty prostory. Všimněte si, jak je tady málo místa. A to se bavíme jenom o těch svislých stěnách. Jo? A teď si všimněte tohle z toho prostoru pod tím kamenem. Je to vidět tady, takhle ty záhyby. A představte si to tak, jako že by někdo šel s tím šutrem a začal by to tam takhle jako osekávat. Nemáte prostor se pořádně rozpřáhnout a nemáte tam manévrovací prostor a teď si to vemte, že by tam vedle sebe muselo být nasázených několik lidí, který by jako do toho takhle mlátili. Takže to je to nereální. Technicky je to nereální. Co naopak je zajímavé, že to vemu z té druhé stránky, je, že si všimněte těch pravidelných liní. Je to spíš tak, jako kdyby tady jela nějaká zase nějaký drapák nebo nějaký, zařízení, blíže nespecifikovaný, který by to odkrajovalo po určitých vrstvách nebo po určitých pásech. Jo? Nejpřesně vidět, jak prostě jako šel stroj, který to frézoval po určitých kusech. Děkuji Jardovi za stovku. Díky moc. Tak postupně takhle, postupně takhle zabírali co je naprosto úžasný a co podle mě totálně rozbíjí tu teorii s těma šutrama. A bohužel to nemám tady v detailu, ale když byste se přiblížili tak k tomu okraji, tak tady po obvodu jsou šachty, které jsou zhruba 10x15 cm. Jsou, jsou to, dá se říct, vrty, ale vemte to, že vrt by byl kruhový a tohle to jsou obdelníky. Ruku tam dostanete, ale představa, že by to někdo ty dva metry dolů bušil, jak by to dělal. Jo, vysekával, prostě vyvrtával do skály. A hlavně proč? Jo, proč by si to takhle komplikoval? Takže to je něco, co průvodci vám nejsou schopný vysvětlit. Jak by to udělali? Protože představa, že tohle někdo jako vyťukává tím kamenem. Nereální. Tak to samé, ještě tady to tak, ještě taky vzpomenu, ono tadyhle kousek dál, tady zrovna ne, ale kousek dál, ten kamen je samozřejmě dlouhý. Tak, je, tak jsou jakoby, je to prokopaný skrz, Že, to, že to vlastně jakoby napříč. Že to je napříč pod tím šutrem. A teď jsme zase se stávkuje myš. Musím přepnout. Tak vlastně takhle jakože napříč pod tím jsou takový průlezy. Tady, tady, asi ne, tady, pardon, tady ne. jsem se set, sekl, ale tadyhle někde tuším, že tady a tadyhle někde jsou nějaký nepravidelných rozestupech, uh, rozestupech průlezy. A ty průlezy jsou tak hubený, že jako stěží se tam protáhne člověk. Ještě se chci vrátit k s těm prasklinám. Ty praskliny, když se na to podívali geologové, jako je Robert Schoch a jemu podobní, kteří nemají takové klapky na očích, jako někteří egyptologové, tak vyhodnotili, že ty praskliny musely vzniknout v mnohem pozdější době. Je to svým způsobem logický. Egypt se nachází na území, kde je relativně častý seismická činnost, to má, jsou tam země třesení. A dokonce snad o jedné prasklině se vidí, že jako je novějšího data a že je způsobená tím, že v Egyptě bylo zemětřesení. Nicméně ta prasklina, která, k, které je přičítáno to, že ten kámen nebyl odvezen na své finální místo, tak i tahle podle geologů není z doby, kdy ten kámen byl opracovaný. Ale je mnohem mladšího data. A čímž to pádem v podstatě jako ta historka o tom, že kámen byl nebo ten obelisk nebyl dokončený, protože to prasko, tak je lichá. Důvod, proč to tam takhle zůstalo, to je taky jedna z obrovských otázek a ukážu vám za pár slajdů uh, podobně ležící obelisk nebo spíše sochu na Velikonočních ostrovech a je tam stejný, vysí tam nad tím stejný otazník v tom smyslu, kdo to tam nechal a proč. Co bylo to, že najednou přišli o tu technickou dovednost. To si myslím, jako to, to vnímám, že z ničeho nic přišli o tu technickou dovednost tuhle věc dokončit, tuhle ten úkol dokončit ať už došlo k nějaký globální katastrofě, nebo najednou vím, vyply prout, anebo prostě ty stroje, které byly k dispozici, najednou přestaly z nějakého důvodu fungovat. Mm. Jaha. Přemýšlel, proč to se mnou nemluví a Pořád to se mnou nemluví. Tak, posouváme se zase kousek dál. Do Etiopie. Lalibela. Taky jde o jeskyní chrám, monolitickou stavbu, která v současné době je připisována křesťanům. Proč pak asi křesťanům? No, protože tadyhle je kříž. A když je na něčem kříž, tak to určitě museli udělat křesťaní. Dneska, v současné době, snad dokonce to místo skutečně slouží nějakým, nějaký křesťanský komunitě, ale historie tohoto místa je taky zahalena v oblaku tajemství a spíš bych řekl novodobých dezinformací, způsobený tím, že my nevíme, o její pravý podstatě. To, že na něčem je kříž je rovnostranný, to není automaticky jako je špatný to říkat, jako jak je na něčem rovnostranný kříž, že to patří křesťanům. Křesťany i tenhle ten symbol převzali z mnohem dřívějších dob, protože ten symbol sobě něco skrývá, je to rovnováha mezi tím duchovnem a tím uh, to materií. Takže i ten, kdo postavil ten, ten chrám, tak zimně ho stavil s určitým záměrem. A postavil ho takhle, jako postavil právě proto, že tím chtěl vyjádřit nějakou rovnováhu, dejme tomu, energetickou. Opět fascinující věc, že naprosto precizní práce. A vracím se k té asociaci, kterou jsem měl v úvodu, že my stavíme domy, které mají životnost 8 let. No co? míní než 8 let. Ten náš barak, kterým, kterým bydlím, tak životnost záruky byla, myslím, že 5 let a po 5 letech se nám tady začaly dít jako hodně divoký věci. Takže na dobu záruky. To i soudruzy, ať už je jim vyčítáno cokoliv, tak stavěli padeláky, které byly nadimenzované na 10 let a stojí do dneška, když se o ně staráme. A to ještě řekněme, že to není nějaký jako velký přehnaně, velký úsilí. Drží to. Jo, a možná tady budou dalších ještě dalších 50 let, když je budeme aspoň trochu udržovat. Tady ještě někdo, jsem mi zahlídl, to je k tomu předchozímu slajdu v, v Asuánu. Tak někdo říká, tak tady ta, taky by asi nešlo t, tou koulí dělat ty e, duté pravoúhlé záseky. Nešlo. <laughs> Japonsko. Japonsko, Yamanu, Yonaguni ne Yamaguni, yonaguni. yonaguni, Yonaguni, to je jedno z míst, který fascinuje v mnoha aspektech, protože Japonská skupina archeologů akademicky renovovaných nebo respektovaných došla k závěru, že musí jít o stavbu, která je jak se to řekne ručně opracována uměle opracovaná. To znamená, nejde o přírodní skálu. Samozřejmě je tady velká oponentura, jo, to o tom žádná. Ale vzhledem tomu, že tady na tom modelu je to docela i hezky vidět, tady jsou různý jako schody, dokonce jsou tady nějaký vrstevnice, dokonce jsou tam nějaký průchody, schůdky jako cestičky. Toto je, místo je zajímavý tím, že spadá do takové kategorie, kterou popisuje Graham Hancock, který osobně na tomhle místě byl a potápěl se tam a viděl to na vlastní oči a pozval tam dokonce i <laughs> dokonce i uh, Roberta Šocha myslím, že tam byl uh, že tam byl i že tam byl i ten Robert Boval. Že se všichni se na, to, na, tom sešli a bavili se o tom, co to je a jak to je to možný. No a Graham Hancock k, těmto těmhle místům říká, existovala historicky doba, kdy hladina moří byla, světových moří a oceánů, byla zhruba o, tis, o, pardon, o 120 metrů níž, to znamená, všechno, když si byste si to položili, proložili na mapě, světové mapě, tak by hladina oceánu byla níž, dokonce snad bychom neměli středozemní moře, to by byly jenom nějaké řeky, maximálně nějaký jezera. A Jonaguny a dokonce i některé města poblíž indického poloostrova by najednou z moře. Totež uh, chrámový komplex, který se nachází poblíž Kuby, že jsou dokonce nějaké pyramidy, možná by se objevily i pyramidy u Bermenského trojúhelníku a tak dále, Mám o tom samostatnou prezentaci vlastně o těchto těch podvodní zatopených městech, v který jsem, prezentaci, kterou jsem vysílal někdy v listopadu 2018. Tak, Japonsko, ishio no Hoden. Ishiono do Hoden. Tohle ten kámen je fascinující. Fascinující v tom, že... Historka, která se k němu váže, je taková, by se řekl, lehce bizarní, ale je to autenticky, to, mám to s Asian Alliance, kdo znáte ten dokumentární seriál, tak to tam Giorgio Cukos si to tam takhle nechá vyprávět a zní, že v dávné době jistý japonský císař cestoval z místa na místo v lodích, které vypadaly jako je to ten kámen a že v podstatě by mělo jít o zaparkovanou loď ve smírný koráb. No, když na to, to koukáte, tak to vypadá jako kámen, ale doví, co se ukrývá uvnitř a možná jenom klame tělem. Co je samozřejmě fascinující, je jeho opracování a to, že e, tady je nějaký jezírko, a pokud jsem to správně pochopil, tak to stojí jenom na nějakých e, e, malých e, kamenných výčňocích a už to takhle stojí několik e, století, tisíciletí a ještě to nespadlo. Takže jak to udělali? A hlavně proč to se dělali? A jestli to teda je nějaký zakletý plavidlo, který skamenilo, tak to je velmi zajímavý maskování. přesouváme se do Peru, Sacsayhuaman. Místo, který je fascinující z mnoha ohledů a z mnoha pohledů a ohledů. A není o jediný a ukážu vám další a další. Speciálně tuhle fotografii vám chci ukázat z několika důvodů. Jednak si všimněte zase poměr lidí versus těch kamenů. Pak on onen klasický problém, ty kameny jsou skládaný bez jakýkoliv malty nebo nějakého pojícího materiálu. Prostě jsou naskládaný. Do dnešních dnů je to tak přesný, že kdybychom to rozebrali a chtěli to složit zpátky, není šance. Nyní to, nejsme schopni to umístit do původního stavu, aby to drželo tak pohromadě, jako to drží teď. Ty kameny mezi sebou mají tak tenký spáry, že do toho nevrazí ani tu pomyslou ži pomyslnou žiletku. A to, co je takovým typickým faktorem, který najdete na více místech, že zjevně tyhle ty místa využívalo vícero generací. Jo? Že bylo vícero generací, který e, využili kusy něčeho, protože tohle je zbytek jenom, mám pocit, že to dokonce zbytek jenom nějaký obvodovýho zdiva, nebo kus něčeho, kde podstatná část chybí a oni to použili jako zeď. Všimněte si tadyhle ty dostavby, která je udělána s pomocí kamenů, které jsou nějak vypchaný nějakou hlínou nebo hliněnou maltou, a jsou to malé kameny, který byste normálně popadli v, jedno, v jednom nebo ve dvou lidech. A umístili. A přesnost je naprosto mizivá. A ještě k tomu používají nějaký pojítko. To znamená, musel to dělat úplně dvě odlišné generace. Tak dvě odlišné generace lidí, nebo bytostí, který s tím pracovali. A samozřejmě historky, které se k tomu pojejí, naznačují, co si o obrech k tomu dojdu. Tak, zase malá přestávka. Já jsem to zmiňoval předtím, že jsem si nebyl schopný, nebyl, nevybavil jsem si, kde ten slide mám. Tak nová feature na YouTube. Pokud kliknete pod četem na tenhle ten dolar, tak můžete pak kliknout na super a využít možnosti přispět na živé vysílání, které právě teď probíhá. Budeme moc rádi a všem, kteří přispěli do posud, tak moc děkuju. Ještě připomenu, připomenu slidou, když už tady zpovídám tyhle ty věci. Pokud máte otázky, tak je prosím, pište tadyhle do tohle z toho speciálního webu, který vám teď posílám na YouTube kanálu do chatu, myslím, že na Facebooku byste to tam měli mít taky. Tam jsem to se teď dlouho nedíval. Jo, takže připíšu to i sem, prosím pěkně. A jo. Tady i sem do chatu. Jestli to nějak zaseklo. Tak, takže tady i, tadyhle můžete klást otázky, kterým se pak vrátím na konci vysílání. A jedeme dál. Pouzeví nám to nějaký okínka. Super. Hm. Tak je yes, to tak, že máme pomapunku. Po Punku jsem si dal jako takovou samostatnou přihrádku nebo samostatnou část vysílání, protože to je naprosto specifické místo, naprosto jedinečný. Řekněme, z těch věcí, které jsem vám doposud ukazoval, tak bych si troufal tvrdit, že jako na úrovni té technické dokonalosti, s kterou oni pracovali, takže to předbíhá snad všechno, co jsem do měl možnost vidět. Možná ještě jedna věc, ale to je opravdu specifický, k tomu se taky dostanu. Takže Puma Punku. Puma Punku, místo, který, o kterém se říká, že to bylo město bohů, nachází se v Bolívii ve velké nadmořské výšce. A to zdůraznuju a ještě vysvětlím posleze proč. Co je na z těch věcech naprosto specifický, originální, výjimečný. Je orientace na významných uh, solárních a měsíční fáze. To znamená rovnodennosti, slunovraty, úplníky a tak dále. Astronomické jevy. Významné astronomické jevy. To je jedna věc, což je dokonce e, typický právě pro tohle ten, ten, uh, tu, tu bránu. A to je jedna věc. Druhá věc, je tady dodneška zachovaná velmi vysoká preciznost uh, opracování. A to taková preciznost, že když dneska se zeptáte profesionálních uh, lidí, když se zabývá v současnosti opracováním kamene, tak vám řeknou, tohle bych nikdy nechtěl za zakázku. Nechtějte to bo mě ani za všechny prachy světa. Viděl na videu, slyšel od lidí, kteří se řaději k firmám, kteří jsou globální korporace, asi nějakých top 10 uváděl tam, jakože patří mezi top 10 světo, celosvětových firm, které se zabývají velmi precizním opracováním kamene, a říkal ani za všechny peníze světa to nechci. Abyste mi to zadali jako za zakázku. Jinými slovy, že je to tak složitý a náročný vyrobit, uh, že je to pomalu jako neproveditelný, nebo na hranici proveditelnosti a v těch, těch, případech neproveditelný. Ukážu vám detail, za chvíli detailní fotografie, proč se to ten člověk tak zalekl. Jedna z věcí, která je ještě naprosto fascinující, je tenhle ten prostor. To je specifické místo, uh, kde na stěnách, na jedné z těch stěn jsou takové ty hlavy. Po zdi. A Ono to celé tvoří jakési nádvoří, který je zapuštěný do Země. A oboru ty zdi, zdi jsou u různé hlavy. A každá ta hlava má jinou tvář. A dokonce nejenom lidskou tvář, ale až by se řeklo, mimozemský tvář. A někdo k tomu trefně poznamenal, že to skoro připomíná, jako kdyby šlo o nějaký uh, galaktický OSN. Jo? Nějaké místo, kde se scházely rasy, bytostí z celého galaktického vesmíru, z celé galaxie a vedly, třeba spolu tady vedly jakési diskuze, čímž to pádem si tady jako každá rasa nechala vyobrazit jako zástupce za sebe. Je to samozřejmě hypotéza, teorie. Nemáme proto nějaký bližší, eh, informace, ale působí to velmi zajímavě. Ale v každém případě eh, to, co tam je, tak jedna z těch hlav, eh, některý z těch hlav opravdu připomínají plazoidní bytosti, Grace a tak dál. To tam, to tam jako je. Tak, eh, Bolívie, teď ty, ten detail, který chci, který zmínit. A sice, když se podíváte na ten obrázek vlevo nahoře, na tento krásný, na to mám omalovánky. Jde mi konkrétně o tuhle věc. Tak ten člověk, který jsem tak trochu parafrázoval, že říkal, že za ani, ani za všechny peníze světa tak uh, myslím, že mu Giorgio ukazoval uh, zrovna tuhle komponentu, nebo tuto, tuto, ten kámen. Ono to není úplně uh, vidět na té uh, fotografii, protože nemám ve větším detailu, ale zkusím vám to tady nakreslit. Já se skryju, aby měl prostor. Tadyhle jsou uh, několik prvků, které jsou pro nás velmi obtížně vyrobitelné. První věc je, že tady máte ostrý a tupý uh, ostrý úhly. To znamená, uh, ostrý úhel je takový, který je tady při tom vrcholu, to znamená, tohle je ostrý úhel, tupej úhel, uh, počkat, to je, no, to není úplně typický uh, tupej úhel. Zkusím namalovat spíš takhle, tak jako kdybyste tady lec, tak přitom na no, tom vrcholu, takou že to je tupej úhel. A tohle by byl ostrý úhel. Tak, je, takže ostrý úhly jsou problém. No i ty tupý úhly se dělají blbě a záleží samozřejmě s jakou přesností. Když, vezmete, když vezmeme tu hranu, zkusím to jako aspoň přibližně uh, naznačit, tak ono je to lehce zkosený. Není to pravý úhel, je to právě, že to míň než, uh, mí, mí než 90 stupňů. Tak tady, je prostě čistý roh. To znamená, protože je to tvrdý kámen, tak by musel jet nějaký řezací nástroj, který by šel, musel by to být asi, dneska bychom použili nejspíš nějaký vrták, frezovací vrták, a on by musel jet, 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 takhle prostě tak, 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 tadyhle podat ty stěny, a tadyhle by v podstatě vznikl oblouček v tom rohu. A podle toho, jak byste použili tlustý vrták, tak by ten oblouček byl velký. Jo? Samozřejmě mohli byste použít velký vrták a pak to zahladit, jakože uh, udělat čistý, uh, čistý, zakončení. Ale pořád by to byl oblouček. Pořád by to bylo, uh, by to bylo zakulacený. Jo? jo? možná byste teoreticky mohli pak jako na úplnou finesu vzít nějaký jemňoučkej ten. Ale zase všichni eh, lidi, kteří pracují s kamenem, by vám řekli, a proč byste to dělali? Jediný důvod, proč byste to dělali, je, protože byste na to měli techniku a protože by to bylo pro vás jednoduché. Takže to je první problém. Jak dělat takovýhle rohy? To je jedna věc. Druhá věc, která je tam, a která není úplně patrná, ale když se podíváte, jak padají stíny, tak zjistíte, že tahle ta stěna, podstatě že to zapuštění dovnitř, tak to není, tak to není pravej úhel. A, ah. mi ujela ruka na, na myši. To není jakože pravý úhel. A, ah. škrábuje kočka. Ale zkuste kreslit myš, myší od ruky. <laughs> to znamená, tadyhle nemáte pravý úhel, ale zase máte tam ostrý úhly. To znamená, ono je to s přesahem. A. Ah. To znamená, teď to trochu přeženo, prosím pěkně. Aby to vyniklo. To znamená, tadyhle máte ostrý úhel, tadyhle máte ostrý úhel, tohle je jako, že ta pohledová, tohle je vlastně jako ta pohledová strana, kde mám nějakou jinou barvičku. Jo, z téhle strany se na to vlastně jako, že se na to díváme, jo. Snad je to z toho tak nějak jako srozumitelný. To znamená, musíte použít nástroj, který, obráběcí nástroj, který dokáže řezat prostě v těch ostrých úhlech. Jo, tahle ta strana ještě dejme tomu. A tohle to už je problém. Jo, to už je zase problém. A zase je to velmi přesně udělané. A když tohle to ten člověk viděl, říká, tohle já nevyrobím. Tohle bych musel na nejvyš odlej. Jako odlitek tak jo, ale ofrezovat to, vyříznout to, nikdy. A teď si vímte, že s touhle s tou přesností, s touhle s tou jakousi leh lehkostí a ladností jsou tady vyrobeny všechny ty komponenty, které tady vám budu ukazovat. Samozřejmě, H-bloky H jsou takový typický, říká se tomu pumapunku, Lego, Lego pumapunku. Kdo jste si někdy v životě hrál se stavebnicí Lego, tak je to takový příhodný, protože přišlo na to, že ty jednotlivé bloky se skutečně dají do sebe skládat a tvoří, dokážou tvořit kompaktní zdi. Dá se z toho postavit kompaktní zdivo, který je dokonce tak dobrý, že by odalilo i zemětřesení. Jedna z věcí, která je, vám ji tam pak ještě ukážu v detailu, jsou tady ty hladký, hladký plochy, na kterých jsou takový mrňavý dírky. Já tomu říkám s nadsázkou slepičí díry a za chvilku vám vysvětlím proč na našem slajdu. Ještě mi dovolte jednu odbočku, která s tím úzce souvisí. Na Puma Punku byla nalezená jedna mísa. A máme o tom článek na webových stránkách Sunny Universe. jsem, myslel jsem si, že, jsem, že, jsem vám, že vám to sem napíšu a zapomněl jsem na to. Tu zkusím najít teď v rychlosti. Puma, punk, punku, Mísa. Až tak vám dám odkaz do chatu. Než se mi to našte na webový stránky, tak to, co je na té míse zvláštní, proč ji nemají západní archeologové úplně v lásce, tak je to, že jsou na nich symboly vytvořený klínovým písmem. A stejný písmo samozřejmě používali Sumery, sume, Sumerové. No ale podle archeologů Sumerské období a období vzniku Puma Punku to jsou naprosto dva odlišné světy, které spolu oficiálně nekomunikovaly oficiálně myšlenost dnešního pohledu, jo. Takže, když někdo přijde, když dneska někdo přijde a řekne, hele, ty nápisy jsou napsané stejným písmem a dokonce se to pokusí přečíst, tak západní archeologové jako strkají hlavy do písku a místní archeologové z Jižní Ameriky říká, a teď je to naprosto jasný. Jo, proč nás nechcete slyšet? Jo? Archeologové, oficiální archeologové arche, akademičtí archeologové z Jižní Ameriky řeknou, ale to je jasný. Ale její západní, jako ten moderní americký svět, ten ten západní svět je nechce slyšet. Tak už jsem to našel, prosím pěkně, jmenuje se to Fuente Magna, sumerové v Jižní Americe a dovolím si teda dát do chatu na YouTube a na Facebooku, takže se můžete podívat blíž. Tak otázky, otázky, všechny otázky sbírám, otázky sbírám na slidou pod heslem pod heslem moderní technologie, modern technologie. Takže můžete psát. Nebo když si s tím nevíte rady, tak určitě je těch hvězdičkovat, nějak to zkombinujeme. Jdeme dál. Ukážu vám to ty slepičí díry. Slepičí díry. A tady je to v detailu. Ta slepičí díra, má průměr několik, jenom několik milimetrů. A proč říkám slepičí díry, tak to je z jednoho vysílání, který měl Giorgio Cukos v dokumentárním seriálu In Search in, Alien, Search in Alliance, se to jmenuje, nebo In Search of Alliance, si to nespomenu přesně, jak se tam jdou ty uh, zkratky, nebo ne, zkratky, předložky, pardon. A on tam říká, že místní, místní archeologové říkají, že tyhle ty díry byly vyvrtány pomocí slepičích kostí. Tak si tak jako představuju, jak někdo veme slepičí kost a e, s přesností na několik milimetrů a hloubku několika centimetrů. Myslím, že tam říká se, že ty díry jsou 2 cm cent, hluboký a několik me, milimetrů široký. A v pravidelných rozestupech, a ještě jsou zafrézovaný, jo, tady jak je vidět ta linie do kamene, tak, že to takhle někdo vyrábí pomocí těch slepičích kostí, které jsou samozřejmě měkký, jo, a tohle je nějaký tvrdý, uh, tvrdý kámen, nějaká vy, vyv, uh, po uh, lávové erupci. A ještě stlačený a co všechno. Takže <laughs> proto, to, proto ty slepičí, slepičí, ne, slepičí díry. tady je trošku větší slepičí díra, tam by možná nějaký kuře prošlo. Co je typický na díry, které najdete, ať už to najdete v Egyptě, nebo právě tady v Pomapunku, tak všechny mají stejný, zase stejný pattern potom vrtacím zařízení, kterým to dělali. Jsou tam pravidelný kruhový zářezy, a tuším, že nejsou spirálovitý, to znamená, není to tak, jako kdybyste, když máte vrták a ten se zařezává třeba do dřeva nebo do železa, tak tam byste viděli spirálu jako ten, tu stopu toho vrtáku, jakože do spirály. Tady nejde o spirály, tady jde o soustřední, že soustřední kruhy. Tadyhle je vidět to, co jsem vám říkal na tom předchozím slajdu, když jsem kreslil ty, když jsem tam kreslil, že jsou tam ostrý úhly. Tady je to krásně vidět. Tady je to krásně vidět, protože tady máte pravý úhel, to je to měřítko, a tady to je vidět, že to nedolíhá. To znamená, tohle je ostrý úhel. Je to méně než, než, uh, méně než 90 stupňů. Jo, což je vražedný a teď si víme, z jakou přesností je to vyrobený, což je vidět tady přesně v těch, listech, v, těch listech, v tom v tom kameni. To samé, tadyhle někdo vyfrézoval nebo nějakým způsobem vyřezal do kamene tyhle tvary. Jako k čemu to sloužilo, nevíme. Jak to udělal, nevíme. Jakým způsobem frézoval prostě tady ten žlábek, tady ten důlek, který je naprosto čistý. Jo, do dneška máte tady hladký povrch. K tomu se taky dostanu za chviličku na dalším, na jednom z dalších slajdů, kde mám srovnání opracování kamene současnýma technologiemi versus opracování kamene v, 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 tady v Pumapunku. Všimněte si tady z toho čistého zpracování zdiva. Který prostě, i když jsou to tady nějaký z nějakých cel, tak. Uh, no ne, to nejsou cely, to jsou prostě nějaké kameny. A je to. Co to čistý linie? Žádná malta, nic. Přesně poskládaný kameny. Fascinace. Tady jsem na, dal na ukázku, že to mě fascinovalo. Tady je zimně nějaká rozpadlá zeď a teď si všimněte, jak to vevnitř je jako poskládaný. Jo. Tadyhle tadyhle nějaký základní kámen, na který jsou poskládaní cihly. A teď používám metafor, jakože nevím, jak prostě kamenný bloky. A tady je vidět, jako kdyby to bylo natlačený, jako kdyby to bylo natlačený na tuhle stěnu. A kdybyste tohle to rozehřáli, tuhle část, jako kdybyste nahře, na, nahřáli, a natlačili to na tuhle tu listu zeď, která je z nějakého jiného materiálu. Jo, bylo to jako, působí to na mě, jako kdyby to bylo staveném teplu. A ještě to bylo nějakým způsobem pospojovaný přes tyhle ty zvláštní díry. Preciznost. Použitý materiál. Použitým materiálem je andezit. Řadí se do skupiny hornin, jako je diorit. To znamená velmi tvrdé kameny. Konstrukce jako taková, jedin, za jedinou noc, jo, ten příběh o tom, že vznikl za jedinou noc, to se opakuje. Puma punku, ty chrámy je v Indii, taky za jedinou noc. Vždycky stejný je v té lidové slovesnosti. Jo. Ne, archeologové to neberou, ale v té lidové slovesnosti se to opakuje, že za jedinou noc byl postaven během bouřlivé noci, přiletěli jisté bytosti z vesmíru a postavili si to či ono. Vysekali si do skály, vyřízli si do skály. Tak Pumapunku vzniklo během jediné noci. Přesná návaznost jako stavebnice. Tady je to krásně vidět, jak máte jaký máte do dneška ostrý hrany a to dokonce myslím, že Giorgio říkal, že se v jedno, jedno z těch hran pořezal, že to přejel prstem, že se po, že se říznete, že tak je to ostrý do dneška, tak jak je ta hrna čistě udělaná říznutá. <laughs> Někdo vtipkuje, nedělal ty kvádry za pabeto. <laughs> Přičemž tady je v detailu třeba jeden z těch křížů, kde je vidět, jak jsou tam úplně čistý, čistý řezy nebo čistý hrany. A technologie. Jeden z úvah, jak tohle mohlo celý vzniknout, je, že jde o odlitek geopolymeru, a důvod, proč si to myslejí, je, že prováděli nějaké zkoumání pod elektronovým mikroskopem, to znamená velmi detailní zkoumání. A to sice, že zjistili, že v tom, té substanci to kamene se nacházejí zbytky organických látek. A něco takového podle toho, co jsem slyšel, není technicky jako v, nebo v přírodě to není běžný, není to možný, že jediný způsob, jak by k tomuhle mohlo dojít, je, že byste to rozdrtili na prach ten kámen. A při jeho zpracování jako jako nějaký míchání nebo nějakým stvrzování, asi tak jako když my mícháme beton, že vezmete písek, cement, vodu tak při nějakým takovým procesu zpracování se přimíchali do, do tý směsi jako nějaký rezidua organických látek. A jak to? Smíchali a vlastně vytvarovali, tak to tam uvízlo. Což by vysvětlovalo, jak jakoby principiálně by to bylo možné, že by šlo v o podstatě o odlitky, o fo, odlitky do forem. Jo, to dneska umíme. Pomocí odlitku jsme schopni tvarovat věci do velmi řekněme složitých koncepcí. Jo, ale strojově obrábět to je trošku jiná kapitola. Co je fascinující je, že ten povrch vypadá nebo působí to tak, že jak to vyrobili, tak to použili. To znamená, není, nejsou tam náznaky toho, že by, šlo, že by docházelo třeba to, co se děje u nás. Když my něco vyrobíme, tak ještě se dělá jako nějaká finální úprava. To znamená jako nějaké finální leštění, uh, dohlazení, cokoliv. Z tohoto druhu. Tady to působí tak, že jak to vyrobili, tak to použili. To znamená žádné známky dodatečného leštění nebo dodateč, dodatečné úpravy. A nebo pokud to dělali, tak to udělali tak sofistikovaně, že my to nejsme schopni rozpoznat, abych byl úplně korektní. Nástroje, kterými to dělali, do dneška jsme neobjevili. A pokud tam někde leží v poušti, tak buď je někdo objevil a rychle schoval, a nebo ležej a my je nevidíme, protože nedokážeme interpretovat, rozpoznat. Ten příběh o těch, jak se říká, taková ta historka o tom, že když Přiletělo, ne přiletěl, přijel Kolumbus poprvé do Ameriky a viděli ho, viděli ho domorodí indiáni, tak ne, jim chvíli trvalo, než pochopili, na čem to ten Kolumbus přijel, protože nebyli schopni rozpoznat ty obrovské lodě. Tak přeprava kamene, vztahuje se právě, tak po je taková teorie, která se vykládá místně, kteří místní průvodci vykrá, vykrádají. Vykládají. Vykládají, e, vykládají e, turistům. A ta historka zní... Pardon? Ta historka zní, že kameny byly přepravovány na tažením lan na kulánek ze dřeva. Má to jeden, nebo ne jeden, má to několik háčků. A jeden naprosto kardinální. A sice po se nachází ve velké nadmořské výšce přes 600 metrů. A pokud se podíváte po celém světě, tak zjistíte, že ve výšce nad 600 metrů nerostrou stromy. Konec konců, když se budete pohybovat dneska po, mapunku, tak tam žádný stromy nerostou a podle všeho nikdy ani nerostly. No, při nejmenším několik tisíc let dozadu v tom, řekněme, v tom měřítku časovém který oficiální archeologové tomu přisuzují, tak rozhodně žádný stromy nebyly. Takže teorie o vale, valivém přesouvání mohutných monobloků je tímto pohřbena. A ten hrob si vykopali, jak, jak tak lehce naznačuje Giorgio cokoliv sami archeologové, protože kdyby se zeptali odborníků na botaniku, tak by jim řekli vážení přátelé, ale nad 600 metrů vám nic neporoste. Nic tak velkého. To, co je tady vpravo, to je z roku 1966. Bolivijská armáda si dala takový silový cvičení, kdy chtěli zjistit, jak by bylo náročné přesouvat kameny takzvaně hrubou silou. A jediný úkol, který se je chtěli, je, že vstyčejí jeden z kamenů, který zjemně stál původně a dneska je povolený. Takže pozbírali ty nejsilnější muže, zapřáli je do lan a začali je zvedat ten blok. Uvádí se, že akce byla totálním fiaskem, protože po velmi namáhavém úsilí se jim podařilo ten kámen posunout vždycky jenom o pár milimetrů, nebo spíše centimetrů, tak je v podstatě jako ne, z toho vyplývalo, že to nemá smysl, není to efektivní, abyste hrubou svělou něco takového dělali. Neznámá technologie, to je to, o čem tady v podstatě celou dobu mluvíme. Člověk, který se pokusil nějakým způsobem zhodnotit situaci nebo nějakým způsobem porovnat technické možnosti, které máme my v dnešní době a které zjemně měli naši předkové, tak to je Christopher Dan. Tím toho připomínám. Člověk, který mě velmi zaujal knihou Ztracené technologie stavitel pyramid, kterou najdete v e-shop.sujene.cz, tedy v našem e-shopu. Můžete si tam koupit, objednat, vřele doporučuju. Osobně jsem ji četl a je velmi fascinující, protože Chris z pohledu strojního inženýra, což je jeho denní chléb, je to jeho práce, obrábět uh, tvrdý materiály s velmi vysokou přesností, s přesností, která je nutná i pro věci, který vyráběl pro NASA a leteckou dopravu obecně. Tak uh, použil, uh, převezl si z Pumapunku odštěpek kamene, který se tam válel a udělal jednoduchý test, který je znázorněný tadyhle na z ty fotografii v pravo dole. mi to začne fungovat. Tak uh, dělali dvě věci. První věc je, že vzali laser, laser uh, laserový uh, řezač. Očekaj, bych, jak bych to vyznačil. A tuhle plochu odřízli pomocí laseru. Jo? Takže tohle to bylo pomocí laseru. Pak vzali diamantový, uh, diamantový vrták, frézu a řezali tuhle tu plochu. Jo. Takže máte laser, tady máte diamant a tadyhle máte původní plochu, řezanou něčím, o čem nevím, nemáme nejmenší dušení, co to bylo, co na to použili. No a teď uh, Giorgio se ptal hmm, Chryse, co si o tom myslí, jako jaký je jeho na to názor. Protože když sami vidíte, když to přiblížím, si to půjde, tak tady hlen si vidět, že laser na tom dělá takovýhle nepravidelný linky. Je to spečený. Ten diamant je, řekněme, o něco lepší. Ten povrch je takový hladký, ale to, co použili tady, tak v podstatě jako má ještě, aspoň tak, jak to říká Chris, je jako ještě vyšší kvality, než to, co byste čekali tady, nebo to, co dokážete vyrobit pomocí diamantu. To znamená, e, berte to samozřejmě s ohledem na to, že tady, tady jsou ty díry, ale to je důsledek jakési eroze toho kamene, že ten kamen, kámen je hodně starý. Ale že jako ta hladkost toho povrchu celkově, tomu širším měřítku, oproti tomu, co jste schopný vyrobit buď tímhle, nebo tímhle, to znamená laserem, nebo tím diamantem, tak prostě jako je kvalita níž. Giorgio, myslím, že se tam ptal uh, chryse, jestli by ta plocha mohla vzniknout opracováním, dejme tomu třeba toho diamantu, pomocí diamantu, ale že to, jakým způsobem to vypadá, tak to je způsobeno degradací toho povrchu uh, v čase. To znamená, že ten kámen do jistý mír se rodoval. A to, co vím, tak chrys říkal, je to možný, ale Uh, jako ta možnost tu je, ale není to něco, co by bylo naprosto jistý. Jo, prostě, ať už použili, co použili, my takovou technologii nemáme. My nemáme stroje, kterými bychom vytvořili stejnou kvalitu povrchu. A jak říkám, je to člověk, který dělal i pro nosa a pracuje uh, s velkou přesností. Tak... Uh, Dostáváme se k dalšímu takový mini přestávce v Suvce. Dovolte mi, abych vás pozval na druhou konferenci Suené Universe. A dáme si takovou mezihru. Ahoj, zdraví vás Suené. Rád bych vás pozval 23.11. do Impact Hub Brno na druhou konferenci Suena Universe, kde budu mít přednášku na téma skutečný příběh stvoření člověka. I tentokrát nebudu sám. Mými hosty budou Robert Bernatovič z Polska, Valery Uvarov z Ruska, Miloš Jesenský ze Slovenska, Václav Kvat Urban z České republiky a ženy bude podporovat Lena Achmer. Mojí moderátorskou kolegyní bude opět Taura. Stupenky zakoupíte online prostřednictvím SMS ticket na adrese www.suene.cz lomeno lístky. Můžete tež využít VIP edice vstupenek, které zakoupíte v našem e-shop.suene.cz. Těšíme se na viděnou. Ahoj, milí přátelé. Robert Bernatovic, já jsem z polský budu mít přednášku UFO. Ahoj, volám se Miloš Jesenský a rád bych som vás pozval na svoju přednášku o mimozemských civilizáciách a teologii, která odzní na druhém ročníku konferencie Suvené Universe v Brně 23.11. Těším se na stretnutí s vámi. Přátelé, na zdraví. Tak, takže to byla pozvánka na druhou konferenci Suene Universe. Já se moc těším, že se tam potkáme. Už teď je rozprodaných, tuším, že 24 lístků. K dispozici je 120. Z té první v kdy jsou za nejnižší cenu, zbývá, myslím, že posledních 10. Takže pokud chcete ušetřit a mít to svá, své místo jisté, tak využijte. Sítě SMS Ticket a odkaz, který je teď teda ze mnou, který nevidíte a který vám odkryju, tak www.suene.cz lomeno lístky nebo lomeno vstupenky, jak jsem říkal, obě dvě slova platí, anebo sítě SMS Ticket, kde stačí zadat Suena universe druhá konference. Uh, tak uh, věřím, že se tam potkáme a uh, nebudu se opakovat. Jsou, uh, jsou tam velmi zajímaví hosté a ještě stále jednáme o dalších možnostech. Tak, uh, že se těším, že se tam potkáme. Určitě bude příležitost. Kdo ještě nemáte knížku, mimozemštěné, tak bude zakoupení. Kdo už ji máte a chtěli byste ji ode mě podepsat, tak si ji určitě vemte se mnou. Uh, vem <laughs> vemte si ji sebou. A bude, bude tam prostor, když se vám velice rád budu věnovat a můžeme si i třeba krátce popovídat o tom, co vás na hnítních se zaujalo. Zdůraznuju, že je to v Brně a tohle místo, místo jsme zvolili záměrně kvůli přátelům vy, naši slovenští bratia, abyste to měli k nám blízko. Takže pokud jste ze Slovenska pojďte, objednávejte lístky, dá se platit, dá se platit i eura, máte není to problém. A velice se těším na to, že se potkáme a že to skutečně ve své podstatě, hluboké podstatě, bude mezinárodní konference s mezinárodní účastí jak hostů, tak s mezinárodní účastí byť slováci, myslím si, že máme stále k sobě velmi blízko, tak i s touhle, v tomhle směru, že se tady potkají více tu Pojďme zpět do naší prezentace. Ještě máme před sebou zhruba 30 snímků, dneska je to delší, ale věřím tomu, že to stojí za to. A podle toho, co tady stíhám jen tak zahlídnout, tak se vám to líbí, tak jsem za to moc rád a děkuji za pozitivní ohlasy. Palec nahoru a tlačítko odebírat taky potěší. To se jistě připomenu. Příspěvek na superchat na tlačítko dolar, který máte pod četovacím oknem, tak určitě taky potěší. Případně darujme CZ lomeno Suene Universe. Jak napíšete, darujme CZ Suene Universe, tak se dostanete na stránku, Kde jsou projekty, na kterých uh, pracujeme, to znamená Suena Universe, uh, vydání knížky Valery Uvarova, uh, samotná konference, tam má samostatný projekt, uh, na který můžete posílat finanční dary. Takže uh, každá koruna se hodí doslova slova do písmene, každý euro se hodí do slova do písmene. Takže pojďme na ten Velikonoční ostrovy. Uh, Velikonoční ostrovy jsou. To je téma taky na samostatný, pomalu na samostatný vysílání. Jistě se k tomu někdy taky dostaneme. Dneska pojďme zůstat u těch megalitických věcí. Megalitických, monolitických věcí. Jak už jsem mluvil o tom obelisku, nedokončeném obelisku v Asuánu, tak na velikonočních ostrovech leží jedna socha Moai. A je taky podstatě nedokončená. A historka k tomu se váže taková, že žádná, že nikdo nedokáže vysvětlit, proč ji nedokončili. Snaží se to omlouvat tím, že zjemně to trošku přepískli. Že řekli, že jako dělali velkou soku, pak zjistili, že je moc velká, nejsou schopní ji dokončit. Osobně mám ten názor, že je to stejný problém jako realisticky, že to je to ten samý problém jako v případě velkého toho obrovského oblesku v tom uh, asulánském uh, dolu, no v těch asuánských dolech, kde z nějakého důvodu došlo k pozastavení prací, protože jak jsem se dělal trošku srandu, že buď přestali funkovat stroje, nebo vyply prout, nebo něco mezi tím. Takže socha. Co je fascinující, když se budete pohybovat po volikonučních ostrovech, tam těch soch jsou stovky. A historky se k tomu různě. jako proč je postavili, kdo je postavil. Mluví se zase o obrech. Tomu se ještě vrátím. Co je fascinující, že my dneska z těch soch vidíme jenom vršky, jako od pasu nahoru, nebo od, od prsou nahoru nebo dokonce jenom od hlavy nahoru. Je několik soch, který tuším, že odkopal tým Thora toho, Heyerdahl a tohle ten možíček v modrém by měl být sám osobně Thor Heyerdahl, který vlastně ukázal, že nejde jenom o bysty, to znamená jenom o hlavy nebo o sochy do pasu, ale že jde o kompletní sochy, které jsou zapuštěné v zemi. A samozřejmě ta pointa je v tom, že ta socha není jako, že bydí vyrobili a sakopali do země, ale tady jde o přirozenou geologickou sedimentaci hlíny. To znamená navrstvení hlíny tím, že nežijí někdo na hrnu, ale tím, že to tam jako se to navrstvilo proudu času. A bohužel nemám informaci o tom, jestli v té době, když tady byl Thor Heyer dál, jestli někdo se zabýval odhadu stáří té listy sochy v uměrně tomu, v jakých geologických vrstvách se nacházelo její úpatí, to znamená to, na čem stojí. A ještě zdůrazním, to, že to stojí na nějaký geologický vrstvě, to ještě neznamená, že to je to datum, plus minus třeba 100 let, kde to bylo postavené, a že to naopak může být ještě dál řádu tisíců let, protože záleží na tom, jak rychle a za jakých okolností se stane, ta sedimentace té hlíny začala tvořit. Jestli to je v důsledku nějaké sopečné činnosti, nebo jo, jak, co byly ty okolnosti, které to způsobily. Takže o tom opravdu víme velmi málo. A o tom, jakým způsobem tu sochu vyrobili, víme ještě větší kulový. A mimochodem, teď si to taky uvědomu, všimněte si, všimněte si zase těch pravidelných liní, které jsou vidět tady na té soše. Je to jako kdyby takhle jel nějaký řezací nástroj, vždycky odříznou vrstvu, odříznou vrstvu a zase vrátil jsem samozřejmě kreslím křivě, ale věřím, že chápete, o co mi jde. Jo, v těchto těch pravidelných líních je vidět, jak je to seřezávaný, ten povrch. znamená, muselo to být, dneska bychom na něco podobného použili strojní, počítačem řízený strojní, strojní obrábění. jo, kde se to, uh, kde v podstatě jako to tomu i odpovídá, ale pak byste to třeba vyhladili nebo něco takového. To tady není, jo, ale jsou to pravidelné linie. A je tam zase určitá symetrie, jistá forma přesnosti, to znamená, není to takový, jako když kameník seká, seká, teď mu to tadyhle trochu výjde a tady mu to trochu nevýjde, Tak uh, Jedna z věcí, která je taková, jako suvka, bych si troufot tvrdit, je otázka toho, jak, jak, ty, jak ty byly ty kameny vlastně přesouvané. Tak, jistě si vzpomenete na našeho dobrodruha a mistra v přesouvání věcí pana Pavla Pavla, který se proslavil ve světě tím, že prohlásil vím, jak se mají pohybovali. A dokonce to několikrát demonstroval a po něm něk někteří další. Tak dovolte mi uvést věci trošku na pravou míru. Já jsem se už tomu jednou, jednou zmiňoval a dokonce jsem i vyslovil jakousi drzou myšlenku, že to bylo trošku jinak, než je to prezentováno. Ale postupně. První věc, ne z hlediska chápání přesouvání. Jsou, řekněme, tři základní postupy, které archeologové rádi prosazují, když chtějí přesouvat velké kameny a nevědí, jak to naši předkové dělali, co použili za sofistikovanou techniku, anebo ještě, abych byl úplně dostatečně epicky široký, my to třeba víme, protože je tady nějaká lidová slovesnost nebo dokonce nějaký zápisy. Historický zápisy, kde se říká, že přišel, použiju metaforu, přišel šaman, poklepal kouzelnou hůlkou na kámen a kámen se znesl. Řekl ještě, myslím, že řekl nějakou magickou formuli a kámen se znesl a nechal se posouvat lehkým, lehkým ťuknutím do kamene a prostě levitoval. Antigravitace. Tak tohle to archeologové neuznávají, protože antigravitaci v podstatě oficiálně ještě stále nemáme. Byť podle knížky Stevena Grýra, mimozemštěnek, antigravitace byla, uh, uh, jak, to, jak on to řekl, uh, ovládli jsme ji v roce 1956. Přičemž existuje vědecký papír nebo dokument, by se to řeklo, který se v roce 1952 zabýval tím, jak by se mohla provádět antigravitace. A, a tak dále. Teď bych uhnul úplně od, od toho tématu, který dneska tady prezentuji. Tak zpět k těm neefektivním pokusům. První z pokusů, který se pokusili uplatnit, je využití hrubé síly, to znamená tažení po upravené cestě. jaké je tady na tom, obrázku, to znamená, máte, připravíte si terén, uhladíte si ho, vezmete kámen, obtočíte ho provazem, seženete dostatečné množství bláznů a přesvědčíte je, aby táhli za jeden provaz. Což se vám po několika marných pokusech zimně podaří, protože musíte mít nějakého náhončího, který tam bude říká hej, rup! A než vám neprdne lano, tak se to i pohne. Což tohle ten snímek je myslím, že dokonce z nějakého videa, takže je vidět, že jim to skutečně šlo. Co je tady trošku vtipný, je, že oni to tahají ze svahu dolů, je to lehce z kopce, Další věc je, že ten terén si tam předem uhrabali, což by ještě dejme tomu bylo akceptovatelný. I pokud by to bylo takové jako realizováno ve skutečnosti. Co je nepraktický, je, že se tady vždycky pracuje s velkým množstvím lidí na malém prostoru. To znamená, máte malou manévrovací schopnost z nějakého zatáčení, brždění, rozjíždění. Dobře, si vím, že nejde o jediný kámen. To není jako otázka jednou šutru přesunout z bodu A do bodu B. To je otázka toho, že přesouváte, dobře, v případě Moai, je to, jedne, dejme tomu, jedna socha, já vím, během, jedna socha za rok, jo, hodný. A když se budeme bavit o nějakých megalitických stavbách typu pyramidy, kde šlo o velmi komplexní struktury, kde se přesouvaly obrovský kamen na velké vzdálenosti. Takže není otázka prostě jako jedné party lidí a jednoho šutru. Je to otázka toho, že máte byste museli mít několik skupin, který jedou přesně jak švýcarské hodinky, tahnou a není tam prostor pro chyby. Protože jakákoliv chyba, jakékoliv pracovní skupiny, která by prostě, já nevím, jen to spadlo, něco se zaseklo, něco se utrhlo, tak zastaví veškerý provoz zatím. Jo. jo? Takže tady uh, máte velké množství lidí, kteří to tahají z kopce, což je švindl pro účel věci, protože um, pokud by to mysleli vážně, tak by to měli tahat buď po rovině, z kopce do kopce, uh, po nerovném terénu. Nic z toho se tam v tom pokusu nedělo. Dobrá, a vyšší level je, že vezmete men, menší partu lidí, to znamená méně bláznu, a vezmete lidi, tuším, že ze Smithsonianského smysionia, institutu, což už samo o sobě je podezřelý, a řeknete, fajn, tak vezmeme sochu, naložíme ji na saně, který budou takový jednoduchý, jenom takový Ačko, trouhelník, nebo trouhelník. A ten trouhelník posadíme na kulány. A budeme to valit v podstatě. Valivej, valivej přesun. Protože vozy neměly. Má to jeden háček. Když se podíváte po okolí, tady na této fotce od National Geography, to je tak zjistíte, že s tím, s tou vegetací to není zase až tak jako divoký. Na ostrově v současné době i v dávné minulosti byl velký nedostatek dřeva. To znamená dřeva, který by bylo odolávo, myšleno dřeva, který by bylo natolik kvalitní, aby sneslo zatížení několika tun. Protože se tady bavíme o kamenech, který jsou do deseti tun. A to je, k tomu se dostanu následně, to taky samo o sobě, co si naznačuje. Kývavý pohyb. Já jsem to vlastně dal na přeskáčku, tak to je tenhle ten obrázek. To je vlastně ta technika, kterou vymyslel Pavel Pavel. Když vyjmete sochu a rozhoupete ji, potřebujete na to relativně málo lidí, Tady je to zhruba, jestli to počítám správně, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Sedm lidí asi na každou stranu. Tady na doprava to nevidím z našeho pohledu, ale zhruba by to asi tak bylo. Myslím, že to tak je, jako že, že jsem to i někde četl, že to je zhruba sedm lidí na každou stranu a máte desetitunovou sochu. To znamená, na 10 tun potřebujete. Jestli to správně chápu, 3x7, 21 lidí, abyste, jí při, abyste tu sochu přiměli k tomu, že tím kolíbavým pohybem jí dáte do pohybu. Co je podle mě jako dost zásadní, je, že zase, zase pohybujete se po rovným terénu, který jste si dopředu připravili, dobře připravit si ho můžete, rovný terén, nereálný, pohybujete se po ostrově, který je vytvořený vulkanickou činností, to znamená, jsou tam velké nerovnosti. Je to tady dokonce i vidět na těch fotografiích, že tady jsou zbytky po erupci. A hrubý, hrubý, kámen. A e, takže jako představa, že tímhle způsobem kráčí sochy po ostrově, kdy máte velký, velmi malý manévrovací prostory a tady bych řekl, že je to ještě horší, že potřebujete velký perimetr okolo té sochy. Jo, tady je to aspoň, jako, že to je jedním směrem, že všichni táhnou za jeden pro s jedním směrem. To samý tady. jo a Tady je to, že prostě oni to pak zapřáhnou, předpokládám, za lano, a teď těch, já nevím, těch 10 bláznů, co tady je, to bude tahat po, po těch kulánech. Jo takže to nepůsobí úplně důvěryhodně. Já neříkám, že to není možný, jo, prostě ono to nějakým způsobem funguje. Ale není to efektivní. Co je společný pro tyhle tři metody je, že máte nevhodné pročlenitý terén, svahy nebo velké převýšení. A testované objekty ať už v tomhle tom případě, nebo v tomhle případě, v tomhle případě, tak šlo o masiv, masivní kus, ať už šlo o kámen, nebo tohle myslím, že byla, ta socha byla odlita z betonu, tak šlo do, o objemy do deseti tun, což z hlediska těch soch, který m, po těch velikonočních ostrovech, tak to jsou ty nejmenší případy, ale většina jich je víc jak 10 tun. Jo. Jo, Pavel, Pavel na to, myslím, že někde dal nějakou extrapolaci typu, jakože že dobře, tak byste potřebovali víc lidí. Jenže ono je něco jiného řídit třikrát uh, sedm lidí a něco jiného je, když máte třikrát 20 lidí, 30 lidí. Jo, prostě tak koordinace té lidské síly, tak aby to fungovalo efektivně, už je mnohem složitější. Lidi nejsou v tomhle v tom stroje, aby fungovali jako Přesně jako namazaný jo, količka soukolí. Jo. Potřebujete na to nějaký. nějaký keto a pořád se bavíme o tom, že ty lidi musí stát za sebou, že musí být nějakým způsobem organizovaný, že zabírají nějaký prostor. A tak dále. Dál. Příliš složité na věc, která v podstatě e, berte to i z toho pohledu, že vy nakládáte obrovské množství en, lidské energie pro něco, co je obtížný. Jo. To znamená zase zpátky, ten, kdo to dělal, ten, kdo používal sochy, které byly několik desítek tun, možná stovek tun, nebo přesouval kameny, které byly několik stovek tun velký, tak pracoval s logikou, ne, že je to těžký a já si to ještě zkomplikuju, ale s logikou použiju velký kámen, protože to je jednodušší, než použít maličký cihličky a skládat to po malých kamínkách. Jo, prostě vyjít velký šutr a prostě to tam prdnout. Jo, ještě jedna, jedna, jedna věc, která mě pobavila uh, na této fotce, že tady hoši to vyřešili tak, že ten šutr, nebo ten tu sochu, nebo co to je, tak uh, na ty saně to položili pomocí jeřábu. Já jsem to viděl, až mi to došlo, jak jsem říkal, to je vtipný, takže dobře, tak uh, oni budou testovat, jestli naši předkové byli schopni použít saně a tahnout to na kulánech. Uh, po, po dřevěných, na dřevěných kolánech s dřevem, který na tom ostrově není. Vidíte si, oni se tam dovezli, jo? To vůbec tam neroste, to ty stromy. A, ale jak to na to naložili, jo? Prostě představte si to tak, že nemáte jeřáb. a nemáte kladku, nemáte snad ani pomalu páku, jo? Prostě, že byste si udělali takový nejprimitivnější způsob zvedání je, že vezmete to, co znáte z, houpa, z takový ty dvouramený houpačky. Jo, že máte páku, máte pákový převod. Jo, takže tohle nemáte k dispozici a teď jako máte to umístit na, na to a oni na to použijou věřá. Tak je to švindl samozřejmě. Hmm. A mačkám a nic. Pořád mačkám, občas si ty počítače, já je ze mě srandu. No, jednu z věcí, kterou jsem tady kdysi prezentoval v souvislosti s, se sochami Moai a Velikonočním ostrovem a pa, panem Pavlem Pavlem bylo jeden drb, který jsem slyšel od kamaráda Fonouška našeho YouTube kanálu, který říká, hele, Pavel, Pavel, znám ho, ne osobně, ale to v podstatě jsou ze vedlejší vesnice. A člověk, který, je jeho blízký přítel, řekněme, že Pavel a Pavel a tenhle ten člověk, s kterým jsem si psal, jako že mají společného kamaráda, a ten se účastnil jednoho z takových těch pokusů s tou sochou, který natáčela televize. A historka se byla taková, že to natočila televize, ale že eh, po celou dobu, když takhle tahali ten šutr pomocí těle z těch lán, tak ta socha vyslala na takhle závěsu. Je řábovým. A že to v podstatě byl švindl. Tady mi někdo vytkl, že si vymýšlím, že to je kec a že proč tady vykládám věci, který nemám ničím podložený a šířím drby. Tak prosím pěkně, tady to máte černý na bílým, nebo abych řekl zelený na barevným, a tím bych to uzavřel. Takže National Geographic, který si to natáčelo, pak udělal jednoduchý trik. A ten jeřáb z toho natáčení, tak jako, nebo z toho finální produkce, jednoduše odklíčovalo, odstranilo, odmazalo. A tím bych to uzavřel. Takže to je jenom taková zajímavost. Pyramidy po celém světě. Tady se mi nějak ztratil. Aha! Jsem se říkal, proč mi zmizel obrázek a on se jenom nenačet. E, jenom ve zkratce, protože téma pyramidy samo o sobě je hodně široký a velký a tolikrát už tady jednou zmiňovaný. E, připomenutí. E, ten, mluvil jsem tady o tom Yonaguni v Japonsku, což někteří říkají, že to jsou vlastně pyramidy pod vodou, máte tady pyramidy na Marsu, pak tady jsou, myslím, že Bosenská pyramida, čínský pyramidy, egyptský pyramidy, mexický pyramidy v Peru, což, je, což jsem si uvědomil až teď relativně nedávno, že vlastně v Peru tam, kde jsme se bavili o Pumapunku, takže tam jsou taky takový klasický pyramidy, to má jehlany. indický pyramidy, které jsou stupňovitý. Čeká, tohle z toho úplně nepřečtu. Jestli to mají být jako pyramidy na měsíci. Uh, pak samozřejmě zikuraty, Což jsou jiná, jiná forma pyramid, v stejný. Pak máte v Řecku Fe, uh, pyramidy de Fe, Fealia, uh, nepřečtu, Libie, Austrálie, Austrálie, jasně, v Austrálii. O uh, od tý pyramidě máme článek na webu, to znamená, že zadáte Sunny Universe a dáte pyramida v Austrálii, tak ji najdete. Stupňovitá pyramida v Bolívii a teď nedávno objevená, znovu objevená pyramida v, na Antarktidě. Takže to je jenom připomenutí, že pyramidy jsou všude a rychle se množejí, rychle než paslíci. A jak říkal, tuším, že Osemir Osmanagic tak jich napočítal tisíce. Když cestoval po světě, tak že jich našel tisíce nebo identifikoval tisíce, že jsou, jo, tady to vlastně má napsaný, že to luštím, mám tady v poznámkách bosenský pyramid, čínský pyramid, egyptský pyramid, mexický, francouzský pyramidy, to je to asi to, co jsem tam nemohl přečíst, Indie, Japonsko, Peru, Mars, Irák, Řecko, Antarktida, Bolívie, Austrálie, Líbě, nejspíše i Česká republika a Slovensko, o tom jsem se tady bavil s Hankou Blochovou alias Rosa Desar. Tak a teď ty obři. <laughs> Konečně. Uh, připomínám jeden slide, který jsem tady už u, u, dřív ukazoval a sice kdo byli autoři staveb v tělostech, který jsem vám tady doteďka ukazoval. Uh, jak jsem několikrát tam naznačil, jak v té vývodové slovesnosti to i je řečený, tak uh, mluví se o obrech a na a tom prvním slajdu, který byl, ta vlastně to z té Petry, jsem vám přece říkal, jestli si vzpomenete, všimněte si těch proporcí toho člověka v určitý bráně toho portálu, kterým sta, vchází do, ne, se vchází do toho, do toho prostoru. A je to jako nepoměr, lidé jsou proti tomu opravdu hodně maličcí. Na internetu koluje dnes ten obrázek, který je v angličtině. Já jsem ho nechal přeložit. Je to srovnání kosterních pozůstatků, které se podařilo najít a nějakým způsobem zaevidovat dřív, než přišel přišli lidi, přišli lidi ze Smithsonianského institutu a ty kostry zabavili a zničili. A to říkám doslova tak, jak to je, jak se to stalo a je to. Proto říkám, vám říkám, jakmile se někde mluví o Smithsonianském institutu nebo o National Geographic, zapomeňte na to, že byste se dozvěděli pravdu. <laughs> Mol, to je pomalu, ne zapomeňte, to je prostě, berte do hry, do úvahy to, že vám neřeknou pravdu, že prostě to bude, pravda bude ohnutá, zdeformovaná a tak dále. Tak pojďme si to projít jednotlivý. Tadyhle jsou tyto kostely. Eh, znázorní pouze několik obřích humanoidních ostatků nalezených v zemi a zdokumentovaných v historických záznamech společně s dobovými údaji o velikosti Goliáše, který měl tři bratry, stejně velké jako byl on sám. Krále Bašana, jehož pos, postel byla 400 11 cm dlouhá a maximus et císaře římského a tak dál. Máme k tomhle sleduje několik článků na webu, takže pokud by vás téma obrů zajímalo, takže stránky Swayne Universe určitě jsou dobrým zdrojem, kde se o tom můžete přečíst. Jenom pojďme projít ty jednotlivé velikosti. Průměrná výška člověka se uvádí 1,75 cm, tady je napsáno 1,8 1,75, pardon, 1,75 metrů, aby mě pak zase někdo neškolil, že neumím říkat jednotky. Tak tady je 1,8, to je v podstatě totéž. Já měřím 1,93, takže jsem nadprůměr, ale do těles těch oborů mám ještě asi daleko. Takže současný člověk, kostrní pozůstatek, který byl nalezený v severojižní oblasti Turecka, zhruba v období 1957 plus minus 5 let našeho letopočtu, kostra měřila 2,6 metrů. A pardon, 46 metrů. Uh, Maximus Tharakis, řím, ří, císař, uh, římský, který žil uh, 2000, nebo pardon, 235 až 238 naš, našeho letopočtu, měřil 2,6 metrů. Goliáš, který je popsaný i ve starém zákoně jako obr, obro, tak měřil 3,2 metry, to znamená dvojnásobek, pomalu dvojnásobek toho, co měří uh, člověk v současné době. Tak, král Bašar, Basar 1400 let před naším letopočtem, o kousek větší než Goliáš, pak už to bere opravdu hodně velký rozměry, protože se dostáváme na 5,9 metrů, na necelý 6 metrů, pod převráceným dubem v kantonu Lurence, 1577 našeho letopočtu Francie 7 metrová socha u řeky ve valencii 7,8 opět Francie téměř celá kostra 1613 a naprosto fascinující jako 11 metrů to mi hlava nebere Kartágo dvě kostry Třetí dokonce někdy o S Simorian Bosporus 650 před naším letopočtem až 4, 640 našeho letopočtu. Někde v tom tom období, že ty by to asi žili. Tak vemte si, že by vedle vás stál už jenom něco, co je 4,6 metrů. A to jsou Řekněme, tyhle rozměry 4,6, 2,6, 3,2, to jsou rozměry, v kterých se bavíme v souvislosti s Anunaky. Jo? Podle některých pramenů Anunaky, jejich průměrná výška se pohybovala přes 2,6 metrů. Jo? Když se bavíme o, o faraonech v Egyptě, tak mám pocit, že to je právě to, to z těch necelých 5 metrů. To znamená dvakrát tolik, co, co je člověk. Jo, a to hned teď, jo, a když si to dáte do kontextu, co se vám ukazoval, ty chrámy v Jordánsku a v, v, v Saudské Arábii a tak dál, tak to da, najednou začne dávat smysl ty proporce těch postupních dveří, jo. A dokonce i začne dávat smysl, že by dejme tomu někdo, kdo je mnohem větší konstituce, větší síly, manipuloval s něčím tak obrovským, s tak velkýma kamenama, který do dneška se zachovaly a který jsou, jsou na těch místech a součástí zdí, který tady zůstaly. Tak, stopy po, stopy po moderních technologiích. Tohle je naprosto fascinující věc. Sochy. Musím říct, že tohle téma samo osobně mě velmi zaujalo. Už kdysi dávno, aniž bych to nějak hlouběji zkoumal. A narazil jsem na jedno video, který se tomu věnuje velmi podrobně. Z kterého jsem si vypučil pár, to je z těch pár fotografií. A sice, když se podíváte do antiky, to znamená období o, před, těsně před Kristem a po Kristu, to znamená období Řecka a Říma. Tak jedna z věcí, která se je typická pro tuhle dobu, tak je jako velká přesnost, co se týče umění. A to z hlediska zejména umění v tvorbě soch, soch z kamene, nebo soch jako odlitků, bronzových odlitků. Jo, to znamená něco, Technika, jakým způsobem to pracovali, zpracovávali Tak e, možná téhle kvality dosahovali ještě někteří mistři e, Během středověku, když tady budeme se mal, teď e, Jestli to je Michelangelo, mě se plete Michelangelo, Leonardo a ne, Leonardo da Vinci je ten, co dělal vynálezy A Michelangelo tuším, že je ten, co dělal sochy a dělal Sixtýnskou kapli. Tak ten dělal taky sochy ve velmi, řekněme, precizním provedení. A od těchto těch mistrů dávné doby, tak v dnešní době to není, buď to není zvykem, anebo to neumíme. Přiznám se, že tohle neumím úplně posoudit, Jestli byste někomu dnešnímu kameníkovi řekli, hele, potřebuji udělat sochu, ale chci, aby to bylo opravdu velmi pinktlich, jestli by vás tím nevyhodil a řekl, že jste se zbláznili, že tak jako s takovouhle přesností pracovat nebude. A o jaký přesnosti mluvím, tak to je právě vidět na těch, sochách, který vám tady chci ukázat. Přiblížit. Začneme tou první, co je tady ta paní v závoji. Je to fascinující, jak je to vypracovaný do nejmenšího detailu. Že opravdu máte pocit, že ta ten kámen, jako, jako kdyby byl průsvitný, a zatím byla ta tvář opravdu žena v závoji. Přičemž slabostí tohoto z toho kamene je, že když na něj budete bušit hrubou silou, No, když budete používat příliš velkou sílu, příliš do toho budete mlátit, tak se vám to rozsype, je křehkej na hrubou sílu. Přesto se někomu podařilo uh, tohle stop dovést k dokonalosti a je to do dnešních dnů k dispozici a vystaveno v muzeích. A není to jediný případ, což ostatně je vidět na téhle slečně. Konkrétně mi jde, uh, je to, uh, jde o tohle sochu a sledujte detaily, jo. Zkusím se zase si tady použít uh, nějaké omalovánky. Já si to musím zapnout. Tak uh, vezmu si na to třeba tady růžovou. Tak růžovou. Tak uh, sledujte, sledujte jednotlivý detaily. Vysvětlím následně proč na dalším slajdu. První detail je tady to, ten, ta vlenka. Pak se všimněte, jak jsou precizně zpracovaný ty prsty, že ona drží uh, drží si tu sukni, pak jak je tady krásně v detailu zpracovaný ten náhrdelník. Co je naprosto fascinující, že tuším, že to je její pravá ruka. Tzn. je to tenhle, ten, ta fotografie tady je detail uh, odsaď na toto. A všimněte si, a to, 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 zase bych si dovolil přiblížit, že to je i s tím, že má nějaký kožní výrůstek, jo? nebo nějakou, nějaký hematom, něco, nějakou zmožněninu na těle, O, nebo nějaký beděr, nebo co? Já nedokážu to přiblížit, ale někdo to tam nakle nechal a, a otázka, proč by to dělal. Pak je naprosto fascinující, jakým způsobem jsou zpracované ten detail těch šatů, který, jako vidíte, ty jednotlivý volánky, prostě to, to vrásnění. A zase je to materiál, který. Kdybyste na to šli příliš hrubou silou, tak se vám to rozsype jako z cukru. Prostej v detailu, sukně v detailu. Pomalu byste se, když to budu trošku zprostej také, řeknu, že byste se jí mohli podívat pod sukně, protože prostě tak je to, je, tak precizně je to udělané. Jdeme, uh, ukážu vám ještě jednou tuhle slečnu. Na následujícím slajdu a ukážu vám ji ve srovnání s jinou slečnou. Přičemž zdůraznuju, že ta socha vlevo je z Londýna a ta socha vpravo je umístěna v paláci ve Voroněži. A jde o dvě na první pohled odlišní sochy. Nicméně. Když se podíváte na všechny ty detaily, které tady jsou vyznačené, které si dovolím zdůraznit ještě, tak eh, jednak samotná tvář je stejná. Ten detail, který jsem zmiňoval už minule, na minulém slidu, tady máte tu kadeři, která se takhle jako s, líně eh, ztrácí na obličeji. Pak tady máte to, jak se posouvá ten náhrdelník. Jo? A pak samozřejmě to, jak se posunul ten rukáv na ruce od šatů. Přátelé, vyslovím velmi drzou myšlenku, která není z, mojí hlavy, ale já se k ní kloním. A sice, že jde o něco, co by jsme dneska popsali slovy 3D skener a 3D tisk. To znamená, že nejde o klasické opracování kamene hrubou silou pomocí dlátou, dláta a kladiva. Ale že někdo v dávné době měl technologii nebo technologický princip, který by dneska analogicky se dalo udělat pomocí 3D tiskárny a 3D skenru. A že for je v tom, že jde skutečně o jednu jedinou slečnu, v jediných šatech, všechno stejný. A že slečna stála na nějakým podstavci a prostě se tam kroutila, skenor běžel a nadělal několik snímků, několik, několik těch 3D modelů, na základě kterých autor tohle nápadu vytvořil několik soch, který prodal do světa. Se, nebo prodal se, no prodal do světa a ocitli se na různých koncích svě kontinentu. V dnešní době. Což zase vykládá, což zase samozřejmě vede k otázce, jak je to možné, že měli k dispozici tak sofistikovanou technologii. A dovolím se to vrátit zpátky k té antice, kterou jsem tuhle část povídání začal. A sice protože že tahle slešna není jedna jediná, která nese znaky jisté dokonalosti, ale i ty antické sochy, jak už jsem naznačil, mají v sobě jistý punc jako úplně života. A myslím si, že to bylo to, proč si toho v té době velmi vážili. A hodně, hodně se to, jako, bylo to patřilo to nějak, jako, nějakému společenskému bonmotu, jako mít takhle precizní sochu doma, ale když jste byli součástí vyšší společnosti, tak prostě mít něco takového. Patřilo to k lepšímu, lepšímu, k lepšímu. Dneska patří k lepšímu, dejme mít vilu a auto za několik milionů, tak u nich bylo, patřilo k lepšímu mít velmi precizně zpracované sochy. Ve svých amfiteátrech a zahradách a tak. Takže e Otázkou je, jakým způsobem to tehdy dělali. Jestli jde skutečně o velmi precizní práci lidí, kteří ovládali technickou, jako velmi detailní techniku opracování kamene, kterou my dneska nemáme, z hlediska, řekněme, toho ručního opracování. A nebo jestli šlo o nějakou sofistikovanou technologii. A v době Řecka a Říma, Uh, buď tu techniku ještě ovládali, tu technologii uh, ovládali, a bylo to tak natolik běžný a přirozený, že to nikomu nestálo ani za zmínku. A nebo je to jinak, ty sochy jsou mnohem staršího data, možná ještě z doby před Velkou potopou, ale protože jich bylo tolik a protože to bylo tak snadné vyrobit, vytisknout, tak. Uh, se nějakým zázrakem je podařilo zachovat a v podstatě jako v době Řecka a Říma se s nima jenom jednoduše kšeftovalo. Jo, prostě něco, co jste chtěli mít. Dneska chcete mít, dneska chtějí mít sběratelé obrazy od těch, od těch či o nich mistrů, nebo sochy a v té době jeli hlavně sochy. No. Nebo aspoň to tak vypadá. tvrdím, že Nejsem úplným znalcem. Takže to mi přijde fascinující, že je to něco, co v jejich době bylo naprosto přirozený. A když se dneska podíváte na současný umělí, um, umělí, umění, umělé umění. Slovo umě, umělec a umění v sobě sklá, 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 skládá nebo zakládá jako um, umělost. Jako jistou formu nepřirozenosti. Tak se to, tak se jako nabízí ta otázka, jak to dělali, no. Co používali za sofistikované techniky. Protože, když se vrátíme na skok ještě do Egypta, tak tady máte ukázky Mís a Vás a věcí, které jsou opracovaným způsobem, který jako je nad z našeho chápání. Speciálně bych vypíchnul tohle, protože je to z tvrdého kamene vrtat do toho nějakým vrtákem je nereálný, protože by se vám to rozpadlo a hlavně, jak byste udělali ty ouška. Jo. Spíš to působí tak, jako moje interpretace je, že je to vylisovaný, ohřátý, vytvarovaný, zaleštěný, anebo nějakým způsobem zase vytisnutý, nějaká technika, která je nad rámec našeho chábaní. Tenhle stav vázová, nebo to stav místa je tuším, že z krystalu. Krystalická místa. Sk s křemenem. Ne, křemen ne, jak se to řekne. Křišťálu to slovo od K. Tak, takže tak, no, pak tady máte z diory tu udělanou mísu, kterou museli e, nějakým způsobem frézovat, leštit, krájet. To tež tady, tadyhle je naprosto precizně zpracovaná mísa, ne mísa, váza. A nejsou na ní stopy po ručním zpracování, to znamená, není tam jako sebemenší náznak že by to někdo odsekával. Jo, a zase geologové vám řeknu, zkuste do tohle bušit a rozpadne se vám to na prach. Buď to neurazíte, protože na to nemáte dostatečně tvrdý nástroj, tím myšleno měď, mědí to nejde. A když byste na to šli železem, tak se vám to spíš rozpadne. Jeden z technologických prvků, jako bych troufám si tvrdit, ryze technologických prvků, který se do dnešní dnů zachovali, a jehož v podstatě víme, dá se říct, úplný kulový. Je věc, kterou můžete osobně vidět, když zavítáte do egyptského muzea v Káhyře. Je to tam označení, jako pod, má to popisek, jakože je to váza na květiny. Ale někteří st strojně smýšlející inženýři říkají, hele, to vypadá spíš jako na nějaký prvek z nějakého stroje, Protože tady je otvor pro hřídel a spíš to připomíná něco jako vrtuli. Podstatou je, že tohle je, prosím, pěkně z kamene. Že to někdo nějakým způsobem odlil nebo vytvaroval, vyfrézoval, uh, nevím, jak udělal a udělal to z kamene a drží to. A opět, kdybyste do toho šli uh, hrubou silou, tak nemáte šanci. No, jedna taková zajímavost, která mě zaujala, že jsem se přehraboval v různých fotografiích na internetu, tak je tohle stokolo. Teď mi přišlo zvláštní, že je udělaný z kamene a oprostřed máte čtvrhraný výřez, do kterého je vložený dřevo, který fungovalo jako ložisko, dá se říct, kde uprostřed země byla nějaká osa. A kolo země bylo plně... Asi by to fungovalo, kdybyste takovýhle kola měli dvě. Je otázkou, k čemu to používali, protože je to popsaný. Je otázkou, jestli ty nápisy jsou původní, nebo jestli byly dodělané, což se taky v Egyptě děje často, že narazíte na nějakou pradávnou stavbu, chrám či sochu, je na to vytasaný nápis, ale když si to dáte do blížších souvislostí, což ne všichni egyptologové rádi dělají, tak dojdete k celku konstruktivnímu závěru, že některé nápisy byly vyrobeny dodatečně. To znamená, že ta věc tam byla dřív než ten nápis. Myšlenou v řádu generací. Typickým plagiátorem je Ramses II., který se podepisoval všude a za všech okolností. Tudíž jsou mu dneska připisovány mnohé stavby Egypta a je mu přidáván přídomek velký stavitel, nebo nějak tak. Ale realisticky je to tak, že v podstatě jenom oprašoval to, co tam už dávno bylo a podepisoval se pod dílo, který, který mu nepříslušelo. Takže kolo. Jak ho vyrobili? Jo, už samotný podnět tomu, že to kolo je jako přesný kruh a tak dále. Všechny to, máte to, že to je z nějaká žula nebo diorit nebo to, prostě tvrdý kameny a oni si z toho vyrobí a proč zrovna z kamene? Když je to tak jako náročné na opracování, když byste to dělali těma dl jedinýma dlátama. Těma mám jedinýma dlátama. Tak tohle je práce opět mého oblíbeného chrysedana. Dana. Konce bych si trochu tvrdit, že to přímo jeho fotografie, byť se to našlo válet někde na internetu. A nevím, jestli přímo z jeho stránek. Je to místo, které se jmenuje Abu Ravaš, nebo tam je to vyfocený, je, to, je tam, nachází se tam jeden kámen, který tam leží bez z povšim, bližšího povšimnosti a všimnutí a e egyptologů. Kteří a, ne, si nevědí, co, jako nevědí rady, co s ním. Zkusím vám ho trošku přiblížit, a, protože jsou na něm právě ony značky nebo znaky toho, co a, geologové nebo strojní inženýři dokážou posoudit jako znaky toho, že tento kámen byl strojně opracován. A víme, jenom podotnu, že víme, že tento kámen nebyl opracován v současnosti. To znamená, bylo někde, neznám úplně do detailů tu historku, ale pokud jsem to správně pochopil, byl někde zahrabaný při nějakých archeologických vykopávkách, ho našli, vytáhli ho ven. A teď leží tam, kde běží. A nikdo od toho momentu, kdy ho byl vyhrabaný a umístěný na to místo, kde se teď nachází, tak na něj nešach. Jako by ho, nikdo ho nějak jako strojově neopracovával. Tak konkrétní znaky. První věc je, že si všimněte tyhle jasné linie mezi tím hladkým povrchem a tím hrubým povrchem. Chris k tomu myslím, že dává podnět, že nejspíš tadyhle byla kolmá stěna, že to tvořilo jakýsi pravý úhel, zase si dovolím trošku čmárat, čmárat později. Když mi to dovolí počítač, počítače. Zapnem. Takže když si představím, že takhle je rovina té desky, tak normálně tadyhle prostě bylo, bylo něco nahoru a že možná to dokonce tvořilo součást třeba nějaký vany nebo něčeho takového, že to třeba chvíli chvíle do ten šutr reálně končí pokud se nepletu někde takhle, tady jak mám ty žluté linky, tak je to uražení. Takže tohle to tady už neexistuje. Tak. Takže tolik čmáranin, ale zpět k tomuhle. Všimněte si, všimněte si těle z těch detailů, že tadyhle je jasná linie, která není rovná. To už samo o sobě velmi podezřelý, protože dělat, tady to i dokonce líp vidět, dělat takovýhle zakřivení není snadná věc, vyžaduje to frézy nebo pily o velkém průměru, o velmi velkém průměru. A Chris dokonce i říká, že má pocit, že šlo o obrovský kotouč. A teď nevím přesně ty rozměry, Možná to je dokonce tady nějakým způsobem v těch výpočtech zakódovaný, ale neumím to, to teď eh, bohužel rozšifrovat, protože to souvisí s tím rádiusem. Takže v řádu něk, eh, nějak snad přes metr, jestli si to nějak vybavuju, tak má, museli byste mít kotouč, který má průměr přes metr, který by byl ještě nakloněný určitý rovině. To znamená, kdyby tohle byla rovina, tak ten kotouč by byl. Eh, pod, tuším, že ostrým úhelem, teď nevím, jestli ta čára je vidět, protože jsem trefil černou omylem. Takže ještě jednou, ta by pod, ten uh, řez by byl vedený v uh, rovině uh, fialový. A postupně by se to vlastně zařezávalo, uh, no spíš obráceně, jakože od prava do leva, uh, nikoli odleva doprava. By se to zakousávalo do toho materiálu. Tak to je jedna věc, která je na tom zvláštní, pak je další věc, která je tady zná, je tady napsána i anglicky Step, step indication uh, record uh, surface with the rough and different angel To znamená, uh, volně přeloženo, je tady náznak toho, že nejdřív to řezali, řekněme v téhle té rovině, to znamená tenhle ten povrch, takhle a pak si někdo řekl, hele, asi jsem to říznul ne úplně přesně, takže ještě jednou a líp. A začal to řezat znova tohle sto. A tady vlastně vznikl jakýsi přechod. Proč to nedokončil? Toť otázka. Proč to nedotáhl do konce? Jestli to, konč... jestli to i s touhle chybou využili, nebo jestli jestli ten kámen se pak jako zahodil, že to byl výrobní zmetek, to těžko soudit. V každém případě je vidět, že jsou tam, uh, vidět, jakože jsou tam ty uh, zakřivené linie, a Chris uh, tam opakovaně zdůrazňuje, že něco takového uh, způsobem, jakým jsou vidět ty linky jo, tady jsou vidět v tom detailu spíš asi ukážu lupou uh, Vidíte ty zase to uh, ten uh, ty, uh, ty zářezy ty pily, což je vidět i tady v detailu, že z toho prostě lze jak to za, se to zakusovalo do toho povrchu. A že to muselo jít o velký průměr a že to muselo být velmi, že i tak, jak je to, jo, ještě vlastně i tak, jak je to vedený. Tohle myslím, že v palcích, jo, to znamená, uh, to jsou setiny, uh, desetiny palců. Takže když si vezmete, že jeden ten záběr představuje zhruba jednu desetinu palce, což je nějak 1,25, byste to museli násobit, protože rozdíl mezi centimetrem a palcem je tuším, že 1,25, tak stejným poměrem byste mohli násobit milimetr a pa, setinu, setinu palce tak si vímte, že jako kolik to je a on nám to říká, my nemáme techniku, která by dokázala udělat tak jako hrubej, tak silnou vrstvu, jakože by řízne, se řízne tak silnou vrstvu. To znamená, museli vrtat velkou rychlostí a museli vrtat něčím hodně tvrdým, co dokáže vlastně odříznout na jeden záběr tolik materiálu. Tak, dostáváme se k věcem, které už jsou hodně notoricky známí, ale, ale, jak se říká, některé věci stojí za to pořád připomínat a opakovat. A tím i dávat najevo, že naši předkové zjemně nebyly zase takový primitivové, jak se to někdy snažíme jim přisoudit. Já začnu tím těma horníma věcma, nebo dobře, začnu spíš těma spodníma věcma, které jsou takový jako jednodušší. Na, na uchopení, ale o to hůř se chápe, jak to udělali. Tak samozřejmě už několikrát vzpomínaný čistý řezy, pravý úhly, velký tady, to je vidět, vidíte, jak je to obrovský, tohle prostě nevíme, k čemu to bylo. A válí se to v oblasti, která se jmenuje, jmenuje Rameseum v oblasti, která je blízko Memnonových kolosů. musím říct, že jsem několikrát okolo toho místa jel a nechal jsem se bohužel uchlácholit tam slovy, tam není nic zajímavého, tam nechoď. A trubka jediná, jsem to udělal třikrát. Třikrát jsem říkal, ale tam není nic, na co se dívat a netušil jsem totiž, že tam je tohle, protože kdybych to býval, byl, věděl, tak už jsem tam byl minimálně dvakrát ze třech případů. Takže poučení pro příště. Jdeme do Ramesa. je fascinující, že zjemně tohle je fragment něčeho takového. Tohle je rozbitý. Někdo se to pokoušel rozlámat na kusy. V pozdější době, což je vidět tady na těch zářezech. Roštípat to. A tohle to samozřejmě váří několik tun, takže kdo by to dělal, proč by to dělal, jakým způsobem to opracoval, k čemu to sloužilo. Je to vypadá, kdyby tam byl za uh, závrt pro dveře, pro pant na dveře. To jsem se předtím nikdy nevšiml. By mě zajímalo, se to na druhé straně. No, takže takovéhle věci se tam mály, a to není jediný. Tam jsou i další kusy obrovských kamenů a so, fragmenty soch, který uh, byly obrovský, I Když to postavili, myslím, že tam je někde noha, kterou, která, jestli to stá, patřilo v nějaký soše, tak uh, i ten největší obr, který jsem vám ukazoval, kostarní pozůstatky, by vůči tomu vypadalo jako trpaslík. Uh. Zpět k těm věcem, které se nacházejí v Abydosu a v Dendeře. Abydos, uh, Abydoský chrám, uh, na jednou z překladů, a to jsem měl uh, možnost vidět na vlastní oči, uh, takže potvrduju, skutečně to tam je. Je to tam přesně tak, jak je to vidět na těch fotce, ale ta fotka není moje, ale mám svou vlastní verzi, byť ne tak ostrou. Uh, tak to tam je a historky typu, že jsou to překrytý hieroglyfy několika vrstev. Já to nebudu komentovat už, mě to ani moc nebaví. Prostě je to o tom, chceš to vidět, vidíš to, nechceš to vidět, nevidíš. Tím bych to nechal být. Jestli si někdo myslí, že statistiky... Dobře, budu to v, v, si. Nedá mi to. <laughs> Spočítejte mi statistickou pravděpodobnost, že když vezmete dva hieroglyfické nápisy a ausgrechne to vyjde prostě tyhle ten konkrétní znaky, které jsou na to studie, celý studie. Jaká je statistická pravděpodobnost, že se to trefí? Že prostě dva panovníci nezávisle na sobě to stesají tak přes sebe blbě, Luzůvka blbě. Že z toho vznikne helikoptéra, tank, vznášedlo a nějaký raketoplán. Hovk. Uh, byl jsem i v Dendeře a viděl jsem ty žárovky. Uh, je to velmi stisněný prostor a vypadá to hodně divně. Co lidi možná nevědí a co si teď nejsem úplně jistý, jestli tomu, o tom mluví David Childers anebo Chris Dan, anebo obojí a trošku se mi to slejvá. Četl jsem od obou knížky, od Chrisa Dana, tu knížku, kterou jsem vám ukazoval. Ještě se k ní vrátím. David Childers vydal taky jednu úžasnou knížku. A ten ale trošku si vypočuje informace od různých druhů, tak se mi to právě slejvá. Je podstatná informace, že v Dendeře dneska máte možnost jít do takzvaných katakomb nebo podzemních prostor, který jsou hodně úzký. Turisti tam právě chodí, chodí kvůli tomu, že Erich von Denemek de to spopularizoval prohlášením, že tohle jsou žárovky. Co už ale veřejnost neví, že těhle z těch katapkomp, těhle z těch prostor je v té dendeři několik a že jsou dokonce v několika patrech. A byly nalezeny ve stejný, relativně stejné době jako ta lesta jediná, která zůstala zpřístupněná. Ty ostatní tam se nedostanete. A co tam je, to nikdo se oficiální cestou nedozvěděl, ale chodí takové informační drby typu, že žárovka proti tomu, co našli tam, to je jenom takový jako třešnička na dortu. Jo? To znamená, že Dendera sama o sobě, stejně tak Abydos, bylo místem vědění a poznání a bylo, zdá se, že to sloužilo jako jakýsi informační archiv. A lidé, kteří tam Žili nebo ti kněží, kteří tam sloužili, vlastně střežili určité určitý vědomosti. Takže bylo by velmi zajímavé, kdyby se podařilo se dostat k tomu, co tam našli. Bohužel jedna z informací říká, že ty ostatní prostory jsou buď zatopený, anebo že byly, že byly během jedné noci přes veškeré ochrané prostředky a bezpečnostní zajištění tak byly zničeny. Respektive to obložení, ty kameny, které byly na těch stěnách s těma freskama, byly stesány a ukradeny. A jejich majitel není znám. Takže takhle se nakládá s informacemi po našich předcích. Dostáváme se k místu, který vnímám jako hodně silný, pokud jde o to pochopit, že se tady bavíme o něčem, co je technologicky jako opravdu nad rámec nějakých těch primitivních nástrojů. Tohle to místo se jmenuje Abu, Abu Garab. Krom toho, že se tam nachází trosky nějaké pyramidy, která je z cihel a trufám si tvrdit, že to ani nebude podle mě původní pyramida, že to stojí na základech mnohem starší pyramidy, která z nějakého důvodu zanikla. Ale to nechme stranou, pojďme se soustředit na tohle, ten zvláštní artefakt, který tady zůstal, ale podstavec. Je to z. A teď si nespomenu. Přesně název tohle typu kamene, ale podstatou je, že je hodně křemičitej. Jo, že, je hodně koncentro, že je to hodně koncentrovaný křemík, to znamená, jsou v něm hodně velký krystalické struktury, které se špatně opracovávají. To znamená, kdybyste to chtěli sekat uh, ať už železným, nebo kdybyste to chtěli zbíječko, tak to bude hodně, zhu... jako budete mít hrubý povrch. I kdybyste na to vzali dneska moderní techniku. Jo, že to není tak jednoduchý to zpracovat. To, co je naprosto fascinující, že i do dnešních dnů to má velmi hladké linie a pravidelný tvary, což si ověřil i Chris Dan. A jedna z věcí, na kterou poukázal této fotografie, je, že tuhle z linii, což je tuším, že... Opět trošku souboj s technikou, než se mi to přepne. Tak když vezmete tuhle línii, takhle sem, tak mám pocit, že to je to, co, co díváme tady. Tohle je ta šipka. No a přesně tenhle ten záhyb, který máte tadyhle to takový to zaobleníčko, který je vidět i tadyhle v tom, šir, tom širokém záběru Tak tohle z toho je vidět, že vzniklo trubkovým vrtáním, to znamená tadyhle je to i vidět, tadyhle máte Já to smažu, ať se můžete dívat na originál Tak tadyhle máte jasně vidět, že to nejdřív vyvrtali nějakým trubkovým vrtákem a pak jel stroj, který to obrábil vlastně do toho obloučku. Jo. A ten, to, že je tady to kolečko, tak je to proto, že ten vrták se zabořil trošku níž, než je ten okolní povrch. To znamená, co použili za stroj, který dokáže, a navíc tady mám pocit, že to je do obloučku. Jo, že, to není, že to není rovná linie. Co museli použít za strojovou techniku, která způsobovala to, že to dělalo takovýhle čistý linie. A tadyhle je v podstatě nějaký oblok. a mám pocit, že Chris na to tak jako koukal podezřívavě a říkal, hlejte se, tohle není jednoduchý jako vyrobit. To je obrábění v více, máte vlastně jako tři, minimálně tři směr, směrní obrábění. A dokonce mám pocit, že říká, že víc, že musíte jako naklánět ten nástroj, aby měl správný záběr s ohledem na to, jak byste to dělali dneska. Jo, to nic neříká o tom, jak to dělali tehdy, jenom to vymezuje, že pro nás je to problém. Ne neřešitelný, ale je to problém. A pokud pro nás to je problém, tak co museli dělat oni, aby toho dosáhli? A zase vás vracím k tomu, uvědomte si, pokud by to bylo pro ně skutečně složitý, proč by to dělali, proč by si to komplikovali, Kdyby šlo o to něco takového vyrobit, když mimochodem ani nevíme pořádně, k čemu to sloužilo, protože archeologové vám řeknou, že to je obětní kámen nebo nějaká taková ptákovina. Tak jakým způsobem s tím pracovali a co na to použili? Dovolím si připomenout jednu věc, kterou mám hodně rád. A to je člověk, který se jmenuje Mark Lerner a je to blízký příchytel zahy, zahy Havase. Na webu máme článek, který se který se jmenuje Sfinga ukázala egyptologům dlouhý nos. Dokonce tady máte i odkaz vlevo pode mnou, pod obrázkama. Takže pokud jste to ještě nečetl, tak se na ně podívejte, najděte se ho na stránkách Sojené Universe. A já to tady připomínám hlavně kvůli tomu, co Mark Lerner, jenže je velmi skeptický vůči všem s tím uváhám o moderních technologiích a je velkým oponentem Roberta Šocha, ať to Robert Šoch je renomovaný profesor na univerzitě, Uh, tak jednou pojal před kamerama myšlenku, že zrekonstruují svinze nos a že na to použijí původní nástroje, tak jak oni si jako egyptologové mysleli, že ty nástroje byly, což je vidět v tomhle tom záběru. Znamená, máte tady měděné nástroje, uh, plus tady máte jednoduchá kladiva, případně dřevěnou palici a to je všechno, co použijete na opracování žuly. No, tohle z toho efektu zahnutého dláta dosáhli po třech úderech, což je vidět tady, jo, tadyhle dole. To znamená, třikrát bouchnete takovým s tím primitivním kladivem a dláto se vám ohne. Na to Mark Lerner prohlásil, to není problém, dlát máme dost a máme tady, máme tady Ohněště a máme tady uh, kováře, a teď nám to dláto samozřejmě narovná a nabrousí. Jo? Protože si všimněte, že když přece jenom to, se jim to podařilo trošku udržet v rovině, tak se jim to samozřejmě stupilo, protože to, to nešlo. Uh, no, jak vidíte, tak kovář je velmi vybaven na dobu egyptskou používá velmi sofistikovanou techniku, velmi, řekl bych až naprosto moderní. No, ten dokument považuji za takovým krásným příkladem toho, jak se egyptologové, aspoň podání Marka Lernera, totálně schodili, protože ukázali, že to, co tvrdí, je naprosto nereální. A dokumentovali to až do té míry, nejenom, že si tady pomáhali tím, že používali tady nějaký hořák, který jim na místo toho, aby používali třeba nějaký dřevěný úlí nebo něco takového, klasický antracit, tak si tady pomáhali s tím, že narovnávali ty dláta. Jak vidíte v tom záběru, tak poté, když zjistili, že je to naprosto nepoužitelný. Tak přešli na rozbrušovačku a železní dláta, a hlavně si pozvali profesionální kameníky. Takže Mark Lerner pak už tam jenom v závěru říká: No, sice jsme museli použít rozbrušovačku a železní nástroje, ale matematicky jsme si spočítali, že kdybyste měli dláto, tak měděná dláta, tak byste to nějak vyrobili a teď nepamatuju si přesně ty čísla, ale najdete to v tom článku, je tam přesně spočítaný, kolik byste potřebovali dlát, jako byste potřebovali infrastrukturu, abyste tohle udrželi v chodu a že každý tři, každý tři údery by vám musel podat někdo nový, či, nový plně funkční nabroušený dlátok, tak si představte jako jakým způsobem by tohle muselo fungovat, pokud by to mysleli vážně, jo? A teď myslím, aby to mysleli vážně egyptologové, ne egyptěni, Já si myslím, že jako tak hloupí nebyli. Že byli mnohem dál. Že uh, něco na té dokonalosti technické je, tak jak už jsem říkal, uh, Chris Dan je člověk, který, uh, pokud chcete hledat uh, technický pohled na podstatu té věci, tak to je on. Jeho přednášky, jeho prezentace, jeho knížky, stavcená technologie, stavitel pyramid, e najdete to tam. Máme je skladem, díval jsem se, několik kusů tam určitě teď aktuálně je k dispozici, můžete je mít. Případně knížka Patenty faraonů, která se zabývá právě otázkama různých technologických prvků, nebo ne ani tak technologií jako samotný, protože prostě ty technologické artefakty, myšleno zařízení, pokud je někdo našel, tak nám to neukázal. Pokud někde jsou, tak jsou možná někde v poušti, kde nikdo nechce hledat. A nebo jsou to technologie, které si mimozemštěně odvezli, a nebo jsou to technologie, které v době, kdy je používali, tak se do dnešních dnů nezachovaly. Je to stejný asi tak, jako když dneska máme vypočetní techniku, tak za 2000 let z toho zbyde maximálně prach. A možná ani ten ne. Stačí na to v podstatě 50 let, 30 let. Začne se to rozpadat. No, tady jenom na ukázku pár věcí z té jeho práce. On to popisuje velmi podrobně. Netroufám si být do toho tak zabíhat do detailů protože si myslím, že on je ten správný a jediný, který to dokáže vysvětlit nejlíp, aby i ti nejskálopevnější odpůrci, pokud jsou aspoň trošku technicky, technicky zdatní a rozumějí o strojnímu obrábění, soustružení a tak tak věřím, že minimálně zapochybují o tom, jestli ta oficiální verze jako má takový opodstatnění. Podstata té sochy je ta socha, o které se říká, že to je tvář Ramzese. Já si myslím, že to s Ramzesem nemá nic společného. Důležitý je, že se to nachází před vchodem do luxorského chrámu. Je tam jenom, zejmě to byla celá socha, ale byl z ní jenom hlava. Je na ní zajímavé to, že když na ní použijete rastr, který je Položený na principu zlatého řezu, to znamená 3 ku 4 ku 5, tak vám výjde, že jednotlivé linie jsou založené na kruzích, soustředných kruzích, nebo na těch kruzích, které jsou odvozené z principu zlatého řezu. A co je naprosto fatální, nebo fascinující, ne fatální, ale fascinující, je, že ta socha je naprosto symetrická. Že když jí vezmete, když byste ji takhle rozpůlili, a christán to udělal pomocí fotografie, to znamená, vezmete fotografii, převrátíte ji zrcadlově podle této osy, tak je tam 100% zakrytí. To znamená, ten, kdo to dělal, musel použít strojově řízený proces obrábění toho kamene, a Chris se týhle je velmi podrobně věnuje v knížce a je tam přesně popsaný ty momenty, kde ty detaily, kde ten stroj nějakým způsobem ujel ze svý dráhy, prostě chyby. Stroje, strojové chyby, který nevzniknou lidskou prací. A hlavně vysvětluje, že takovouhle přesnost nejste lidským konáním schopný dosáhnout. Prostě to ne, Člověk to neumí. Není to v jeho fyzických silách nemáme tak jednou a přesnou motoriku a kdybyste těm lidem dali měřící techniku, kterou jim přisuchuzují egyptologové, tak bez šance. Není to jediný případ, těhle soch je po celém Egyptě spoustu. Netýká se to jenom soch, týká se to i staveb, některých chrámů a tak dál. Opravdu odkazuji na knižku Ztracené technologie stavitele pyramid, doporučuju číst, jako je to fascinující. Zejména pokud jste opravdu technicky založený lidi, tak uh, uh, si šmáknete. Tak jeden z ukázek toho, jak dělali vrty, vrtali a jak měli velký vrtáky. Nic to zase neříká o tom, co to bylo za technologii. a rozhodně to, co se snažili nebo snaží prosazovat zase egyptologové, že jde o techniku nějakého jednoduchého pískového vrtání, nebo že vezmete diamantový prácha a teď to tam jako šurujete. E, jako není, to, není to ono. E, Zdůrazňu, že to není ono prostě proto, že Chris e, si to vyzkoušel. Mestěř, řekl, fajn, když tvrdí, že to tak je, tak já to zopakuju. A e, ten problém, který nastal v tom je, je v tom, že Opět tady jsou nějaké linie, které jsou důsledkem vrtání. A když porovnáte linie, jako frázování, nebo vlastně ty rozteče těch liní, který Chrys udělal pomocí toho vrtáku a principu, který popsali egyptologové, tak to nesedí, není to stejný. stejný. Ten princip, který, nebo tu technologický postup, který použili, se spíše blíží něčemu, co Chris popisuje, vrtání za pomocí vysokých obrátek s použitím ultrazvuku. Což je technika, která se v současnosti používá, ale je to jako v uměrně tomu, jak se nahlíží, jako egyptologové nahlíží na technické dovednosti našich předků, tak v podstatě jako je to tak jako v úzovkách mimo mísu podrobnosti, vysvětlení, uh, detaily, knížka. Tak, teď by měla být vyprodaná. Já <laughs> se podívám do Ola, ola. Tak. Já. Se přepínám mezi tím kurzorem na kreslení, tak se mi to občas zasekne. Tak, protože tady mluvím o Egyptě, tak si dovolím malou vsuvku. Knižka od Valery Uvarová, Pyramidy, dědictví bohů. Knížka, na který pozvolna začínáme pracovat z za hlediska překladu, která by měla být v ruštině, angličtině a samozřejmě v češtině. Takže navštivte stránku www.suenet.cz, lomeno projekt, pomočka, pyramidy a můžete podpořit a můžete si ji svým způsobem předrezervovat, protože ten, kdo přispěje aspoň tisíc korun, tak ji má rezervovanou už teď. Knížka se snaží obsáhnout v širším kontextu veškerý poznatky, které se podařily Valerimo za 30 let pozbírat okolo pyramid. Působí to velmi zajímavě, mám, měl se možnost nahlédnout už i do obsahu a jsem na to velmi zvědavá a těším se na výsledky překladu a hlavně na to, až si o tom popovídáme víc. Takže to je jen pozvánka na knížku a pojďme do finále. Zbývá posledních, tuším, že šest, pět, pět slajdů. Aby jsme se rychle vrhli na otázka. Dneska jsem to fakt jako hodně přetáhnul. Už se blíží půlnoc. Takže vydržte, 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 pak asi od dotazy velmi rychle zodpovídám, nebo budu se snažit být stručný, a se dostaneme ještě do postílek. Tak, anti, antika, li, li, likurgu v pohár. V dnešní době hodně skloněvaným pojem nanotechnologie se poněkud potkal s antickou dobou což samozřejmě dělá vrázky na čele nejedním archeologům a říkají si, jak to dokázali a pokud to dokázali, muselo jít o náhodu. Protože jinak to nejde. Při osvětlení, kdy se světlo dopadá zepředu, má zelenou, ten pohár má zelenou barvu. Pokud ze zadu zbarví se červeně, Pohára mění barvu také podle tekutiny, kterou do něj nalijete. Pokud ho například naplníte vodou, je modrý, použije mely olej, mění se barva na jasně červenou. Fyzici z Mesešovské univerzity použili princip fungování likurgova poháru na vytvoření přenosných měřících přístrojů. A to, co jsem tam nenapsal, ale je tam to tam napsáno, že to slouží, ty přístroje slouží pro detekci teroristů. Jinými slovy, tato věc posloužila k vývoji armádní technologie, což mě příliš nepotěšilo. No, e, budiš e, potěšující, že aspoň tehdy tyhle, tenhle fígl použili na něco, co působí hezky. Možná to mělo i nějaký sofistikovanější význam, než jenom, že se prostě do toho něco nalejete a ono se to zbarví a třeba to mělo něco i vyjadřovat. Konec konců je tady celá filozofie nebo celá uh, celý informační pole o tom, jakým způsobem barvy ovlivňují prostředí. To znamená, jaká barva, co vyjadřuje a uh, jsou na to chytrý knihy a chytrý lidi, kteří se tím zabývají. Takže možná v tom může být nějaká takováhle souvislost, že šlo o to, že nalijete náp... něco do toho poháru a tím, jak se to zbarví, tak buď to něco identifikuje, že třeba ta kapalina je nějakým způsobem závadná nebo naopak velmi dobrá, nebo že tím vlastně jako dáváte nějakou vyšší sílu, vyšší vibraci, nabízí se více možností. Podstatné je, že ten fígl, který je zatím, zatím daný, tak je opravdu založený na principu nanotechnologií. Je to něco, co až teprve dneska bychom dokázali zreplikovat. Jak to udělali tehdy, nikdo neví. Archeologové, jak jsem říkal, se snaží prohlašovat, že to šlo o náhodný jev a že rozhodně nemohlo jít o něco takového, že by věděli, co dělají. Kdysi kdo si, taková odbočka, když prohlásil, že pravděpodobnost, že přijdete na smetiště, jo, obráceně, že pravděpodobnost, že jakoby náhodně postaví pyramidu s přesností, jakou tam je a s matematickými soustažnostmi, které tam jsou, je stejná, jakože na, ta, na, ta, náhodilost toho, že by se to stane, je stejná, že když, jako kdybyste na uh, obrovský smetiště poslali tornádo a po jeho skončení tam na místě stálo funkční letadlo Boeing 747. Jo, takže asi tak. No, mechanismus antikytéry uh, považuji za jednu věc, uh, jednu z mála věcí, která je naprosto sofistikovaná naprosto komplexní co do technického řešení ozubených převodů. A svým způsobem naprosto nadčasová. Těhle mechanismů existovalo zjevně víc. Do dnešních dnů se dochovaly dva nebo, tuším, tuším, že dva nebo tři. Přičemž ten z Antikytéry jenom jako takovýhle fragment, na základě kterého se až poslední nějakých 20 letech, 20, 30 let, no víc, Rentgenové paprsky, ty se používají, předpokládám, někdy od 70. let, tak to je víc než 20 let, pardon. S příchodem rentgenových paprsků se jim podařilo zjistit, jaký jsou tam ozobený kolečka na základě toho, chytrý hlavy s, provedli pokus o rekonstrukci a zjistili, že to je sofistikovaný astronomický počítač, na který dokáže, před, který dokáže simulovat pohyby planet v rámci sluneční soustavy, dokáže simulovat pohyby fázy země, měsíce, slunce, tužím, že některých okolních planet. Jo, a můžete si prostě, máte tady po straně takový mechanický kolečko nastavíte si datum A ono vám to ukáže, v jaký postavení ty jednotlivé e, hvězdy, ty, ty, ne hvězdy, ty vesmírné tělesa budou jo? Takže v tom směru je to velmi sofistikovaný zařízení Otázkou je, kdo to vyrobil, kdy to vyrobil, jakým způsobem to vyrobil Nic o tom nevíme Sami archeologové říkají, že nemají představu, kdo by to mohlo být a v podstatě jediný, jako komu se to snaží přišít, je Archimedes. Ale není proto důkaz. Jo, což je, jakože to oni i sami říkají archeologové, že to je jedna z hypotéz, že by to mohlo být, ale že nemají proto opodstatní. Takže to je ukázka toho, že dávám to sem speciálně jako takovou Paralelu na to, že dneska máme počítače a v té době, nebo v nějaké v dávné době, neříkám, jestli v době řecká říma, ale možná možná v době řecká říma, ale možná to bylo tak, že řekové jenom tohle zařízení někde zdědili, získali po někom z dávné doby ještě před velkou potopou. Že ještě jenom máme dneska počítače, které jsou elektronické. Měli jsme počítače, které byly mechanické. To znamená, tadyhle máte mechanickou verzi počítače, který je jednoúčelový, jednoprogramový. Máte tam jednu aplikaci, <laughs> která dokáže počítat astronomické pohyby v rámci naší sluneční soustavy. Takové věci. Takže si dokážu představit, že by existovalo třeba specifické zařízení, které dokáže provádět propočty pro jiné účely se stejnou efektivitou a přesností, jako to je v, to, v tom případě. A nemuselo jít jenom třeba o mechanické věci, můžeme se bavit o věcech, které jsou mnohem dál. Jo, ale jak jsem říkal, berte to i z toho pohledu. Je to na, konkrétně na tomhle mechanismu vidět. Tohle zařízení se zachovalo jenom díky tomu, že ho někdo našel v, v moři. Protože je to, to, že je to tak skorodovaný, je důsledek toho, že ho vezli na nějaké lodi, která kotala obřehů a hledači pokladu to vytáhli ven. Kdyby se to, kdyby se to nestalo, by se to rozpadlo na prach. Takže dovolte mi závěrem. Téměř závěrem položit e, takovou nepřímou nebo spíše řečnickou otázku e, nebo spíše řečnické konstatování. A tohle všechno, co se vám teď celý ty e, tři a půl hodiny vykládal, vzniklo jenom, prosím vás, díky primitivním nástrojům, jednoduchým kladivům, bronzovým nebo měděným dlátům za použití jednoduchých povozů obrovského fyzického vypětí na nejvyš za použití lodí. Takže asi tak. To je všechno k dnešnímu povídání. Do závěru prezentace ještě pár postřehů. Jako vždy doporučená literatura, Doporučuji knížku Ztracené technologie stavitelů pyramid, to dneska furt a vím, proč to říkám, protože je to fakt dobrý titul. Sfašovaná archeologie, patenty faronů, zakázaná egyptologie, taky jsem čekl, taky dobrá knížka, všechno na našich stránkách e Navštivte, Navštívte, kupte, podpořte nás zakoupením jakékoliv knihy nebo věci, protože tam nejsou jenom knížky. V našem e-shopu vlastně pomáháte tomhle projektu, projektu Slovene Universe, protože provize z prodeje jdou za náma a každá koruna se hodí. No, musím na závěr té prezentace dát ještě jeden hold a poděkování vztahující se ke knížce Mimozemštěné, která ne úplně souvisí s dnešním tématem. Přátelé, Náklad 3,5 tisíce kusů. Je to rozebráno. Doslova téměř na asi tři kusy je to rozebráno. V e-shopu zbývají poslední tři kusy, který jsme měli jako z toho nákladu 1200 kusů, který byly v první vlně k nám. Museli jsme se vyžádat posledních 100 kusů, který byl skladem, a v centrálním skladu není už ani knížka. Je to rozebraný, šlo z konec prostě tři a tisíce kusů zahučelo, nevím, 3500 tisíce pětset bláznů a nadšenců mimozemštěnů čte tuhle úžasnou knížku a já vám za to převelice děkuji. Takže kdo ještě nemá, neváhej, a pojď do toho, protože, jak říkám, posledních 100 kusů se tam u nás v e se nachází. Je objednán dotisk, který by měl být v dohledný době k dispozici, což nás těší, protože to znamená, že o titulu je velký zájem a bude, budeme budem rádi, když se knížka bude prodávat dlouho a skutečně naplníme to, co jsme si přece vzali, že to bude bestseller 2019. Velmi rychle k tomu směřujeme. Tak, to je z prez mojí prezentace všechno dneska. Já jsem se snažil tak nějak paralelně sledovat otázky, které tady běžely. Přiznám se, že nebudu asi se vracet v chatu, takže se omlouvám těm, kterým neodpovím. Když tak si to někde poznamenejte nebo napište to ještě jednou do toho slajdou zodpovím tady jenom dotazy, které jsou na slajdou. Který jsou na slajdou. Slajdou je taková hezká stránka, která... Čekám tohle to rychle, rychle pryč. Na který se dají právě dobře moderovat dotazy z vícerou zdrojů. Teď mi to nechce naskočit ale udělám, asi pokusím si pomoci. A po do. Slido, slis, sli, sli, sli. do. A, ten odkaz se nechce skopírovat, tak si musím pomoct ještě jináč. Hold, ta technika někdy nespolupracuje úplně nejlepším způsobem. Jo, teď mi to naskočilo. Skvělý. Takže prosím pěkně na tohle z té adrese, kterou vidíte tady nahoře. Zkusím ji přiblížit, nebo máte ji dokonce v chatu, takže ji můžete kliknout. Tak rychle, rychle, pokud tam není váš dotaz, tak ho tam rychle napište, já pojedu postupně. Jeden z dotazů byl, jak jsou podle tebe staré pyramidy, jak je postavil stáří. Odkazuju na chryse Dana, na Robert, uh, Roberta Šocha, Grahama Han Han Hancocka a Roberta Bovala, kteří se s datováním zabývají, nebo John Anthony West a tak dál. Když to hodně zjednoduším, tak se pohybujeme v řádu minimálně ten pesimistický odat je, 10, je 11,5 tisíce let před naším letopočtem a souvisí to s precisním cyklem a s tím, že to je moment, ve kterém došlo vlastně k tomu, k té korelaci, naposledy došlo, došlo, ke korelaci or, souvězdí Orionu s zastavěným pyramid. Celá teorie, Ory, celá teorie okolo Orionova pásu, na to odkazuju, odkazu na některé předchozí vysílání, kde jsem o tom mluvil, dneska se k tomu víc vracet nebudu. A, nebudu. Ahoj, jsou myslíš, že egyptské pyramidy postavili Egypt pod vládou faraonů Anunaky či jiné mimozemské rasy. Je to Ono se to nabízí s ohledem na to, že o egyptských faraonech těch prvo, řekněme z těch prvotních dynastí nebo predynastických se mluví jako o bytostech z jiných světů. A i ta první, ty první dynastie, tam mám podezření, že ač to Egyptě nebo ne ne, egyptologové nechtějí jako úplně pustit, tak oni byli obři a je to i vidět na některých reliefech a sochách nebo proporcích soch vůči lidem. Takovým krásným příkladem pro mě je setkání s Achnatonem, kterého jsem tady už taky několikrát zmiňoval, který má protáhlou lebku a jeho socha v Káherském muzeu. Musím říct, že působí velmi majestátně a pocit toho, že ta socha byla realizována jedna ku jedné, tak je trošku i na člověka s mojí vejškou prostě máte respekt. Je to je velký. Je velký, je, byl by větší než asi jeden půl násobek mě samotného a možná spíš i dvojnásobek. Další dotaz: Ahoj, nevíš mě náhodou? Neviděl jsi náhodou ve třelci dávnověku odhalení? By mě zajímalo, co bys na to řekl. Ve třelci dávnověku je seriál, který sleduju od prvopočátku, od prvního dílu. Sleduju pravidelně každou sezónu, Já sleduju v angličtině. Teď je 14. sezóna, která, která je vysílaná. A velmi doporučuji českou verzi, která je bohužel vysílána s velkým spožděním, protože asi tam dlouho trvá než ten dubbing. Je tam spousta informací, které se vám tady snažím tlumočit a čerpat vlastně z těch, z těch díl, zejména z těch dílů nejnovější informace, který dlouho trvá, než dojde k tomu, že to přeloží do češtiny. Takže určitě Asian Alliance v češtině jako vetřelci dávno věku. Doporučuji. Viděl jsem obrázky pyramid, kde bylo vidět, že se postupně zvětšovaly, navršovaly ve vrstvách kvůli rezonanci na frekvenci kolem 27 kHz. To je hodně zajímavé. Uh. Vím o tom, že v pyramidách funguje rezonance. Je to ve velké pyramidě, je to v, snad v každé pyramidě, kterou. Uh, jo, Je to ve Velký pyramidě, tam jsem byl, byl, byl jsem v červeném pyramidě, tam to funguje taky. Funguje to i v dalších pyramidách, by to nemůžu osobně potvrdit, ne, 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 neprocházel jsem všechny. Uh, nicméně, uh, pracovali s akustikou, o tom jsem tady už mluvil, což je frekvence potřebná k levitaci na A pro, do, da, pro delší dosah těchto frekvencí. Jo, to je dovětek k tomu, co tady píše Erwin. Na slajdu. Tomio, 266. Ahoj, už dnešní eh, civilizace zane... až dnešní, pardon, až dnešní civilizace zanechá tady plno otázek pro civilizaci, která to bude, dejme tomu, za tisíc let, myslíš, že bude přednostňovat odpovědi typu UFO, to je otázka, ale pokud by civilizace za tisíc let utrpěla stejnou informační amnézii, to znamená ztrátu paměti, jako, jako, utrpíme my, tak je dost možný, že bude spoustu věcí, s kterými se nebudou vědět rady a kterým nebudou schopní chápat, jak jsme je používali, čemu to sloužilo a budou se o to hádat a dohadovat stejně, jako se o to dohadujeme my. Jo, v tomhle si myslím, že lidi jako mají stejný, stejný kořen. Kolik by stálo udělat pyramidu na poli z cihel tisíckrát tisíc metrů? Asi. Přátelé, nemám představu. Jediný, co vám můžu říct, že v Egyptě byl proveden pokus s menší pyramidou. Jsem to tady někdy ukazoval, existuje z toho dokonce video Základna byla snad 10x10 metrů, teď ty čísla přesně nemám v hlavě Podstata té věci byla v tom, že se to zvrhlo v totální ostudu Protože oni řekli, budeme to dělat stejně jako naši předkové, to znamená budeme to tahat, budeme to dělat ručně a tak dál ve finále to dělali pomocí strojů, pomocí jeřábu, po pomocí vrtulníku, pomocí těžké techniky. A stejně ten výsledný produkt byl natolik nestabilní, že se jim to totálně rozpadlo. A, a tehdy ministerstvo egyptských památek prohlásilo: Odstraňte to, zlikvidujte to, to tady nesmí zůstat. Byť to samý, ten samý institut to tehdy povolil, jakože řekl jo, super, skvělý nápad, konečně jim to natřem. Všem skeptikům. takže, takže asi tak. E, jinak pyramidy, novodobé pyramidy, které se stavějí samozřejmě z lehčích materiálů, buď ze dřeva nebo z kamene, nebo jsou lití z betonu, tak e, tomuhle tématu se, mě, e, se věnuje e, Valery Uvarov a knížka uh, Pyramidy dědictví bohu, kterou jsem tady už zmiňoval o několik minut zpátky. Tak, uh, další dotaz. Ahoj, Suené, děkuji za hezkou analýzu. Ne, na, nedívám se od začátku, ale jaký je tvůj názor na Stonehenge v Anglii? Uh, nebudu dneska už to roztahovat, protože by to bylo na další povídání. Zkouším stihnout to dneska opravdu do půlnoci. Nicméně vrátím se k tomu. To není tak, jako že bych nechtěl se bavit o Stonehenge. Stonehenge je samo o sobě velmi specifický místo. Vůbec celá Anglie a megalitické stavby v Anglii velký téma. A jak už jsem řekl hned na začátku, dneska se vám ukázal opravdu jenom zrnko prachu. Z toho, co v tom světě je, jo, v Indii, prostě v Americe. V Africe je toho mnohem, mnohem víc. A seškrábal jsem jenom opravdu nepatrné množství laku z těch možností, které jsou. A jinak jako v je fascinující místo samozřejmě, takže určitě ano. Ahoj, Suene, opět děkuji za skvělé vysílání. Zdraví, Obin ma Magic. Děkuji, zdravíme Obin e, Magica. V Puma muselo dojít k velké katastrofě, protože si všimněte rozlámané velikánské bloky kamenů, muselo to být celosvětově. Musím říct, že e, když já jsem poprvé viděl ve v rámci Asian Alliance Puma Punku, což je několik let zpátky, tak e, první myšlenka, když jsem to viděl, aniž by cokoliv zaznělo, aniž bych cokoliv slyšel, protože jsem viděl fotku, zastavil jsem to a jenom jsem vzíral na tu přesnost, na tu dokonalost a vyběl pocit, tohle něco nebo někdo zničil. Umyslně, jako umyslně zničil. A pustil jsem video, dal jsem, odpauzoval jsem to na češi, tu stež větu tam zazněla v angličtině, po několika minutách vypadá to, jako kdyby to někdo cíleně zničil. Že to opustili a zničili. A, a jako důvod, nebo jeden z, jednu z, možnost, z možností, nebo z vysvětlení, proč by to udělali, je, že představte si situaci, že přistanete na zemi, na které žijou, řekněme, z vašeho pohledu primitivní obyvatelstvo. Technologicky primitivní obyvatelstvo. A vy máte velmi sofistikovanou techniku, s kterou oni neumějí zacházet. Ale jednoho dne se rozhodnete, že tuhle planetu opustíte. A tady jsou tu všechny ty technické vymoženosti v uvozovkách stroje, který si neberete sebou, protože buď toto nemá smysl, nebo je to, by to bylo obtížné odvíst. Takže logický je to rozebrat, zničit, rozbombardovat, zlikvidovat. Takže to je ten pocit, který jsem z toho měl. Musím ale dodat, že ještě existuje jedna teorie, která se k tomu váží, že to místo, jakým způsobem je zpřeházený, tak že zde určitě zafungovala i voda, respektive, že tohle místo bylo zatopený. To znamená, že se přesto přehnala buď záplava, nějaká vodní, že, no, globální potopa světa cokoliv, protože i na tom místě se nacházejí rezidua z mo mozky to nějaký mušličky nebo z nějakých drobných živočichů. Zmá voda tam určitě byla. Co ovšem si dovolím dodat, že myšlenka vody a myšlenka cílený destrukce se nevylučují. To je jenom otázka položení v čase. Jo? to znamená, Uh, buď uh, to, že to rozstříleli, rozbombardovali, nechali to vybuchnout, což je mimochodem jedna z, mám pocit, že to jako ta myšlenka nějak vychází nějaký lidový slovesnosti tam. A následně byla potopa, která to ještě dílo zkázy dokonala, tak uh, se to nevylučuje. Uh, další věc, uh, pokud je odlitek pod, uh, pod tvar, tak uh, se, uh, dovnitř, tak by to nešlo z formy dostat. To tady někdo poznamenal. Jo, já jsem tam mluvil v Pumaponku o tom, že by to bylo udělané formou. Já mám pocit, že by to šlo. Musel bys mít formu, která je jako ne jeden kus, ale že je z komponent. Jo? To prostě je forma, která ji uděláš z několika částí a postupně jako je vytáhneš Ven, pak, by to, pak můžeš dělat i jako ty negativní náklony. Jo? To znamená, musíš mít formu, která je rozebíratelná. Další otázka tady je: Ahoj, před miliony let by ta hornina musela nebo mohla být měkká, a teď za ty léta to skamenilo nebo byla nějaká teplelná katastrofa a upekla i ze bytostmi. To nějak asi souviselo s tím, jak jsem mluvil o geologii okolo Soch na velikonočním postavě. K tomu já tomu si netroufám nic komentovat, protože o geologii té horniny to opravdu moc nevím. Jak Erwin CZ, jak vysoké jsou podle tebe pyramidy třeba v Egyptě? Myslím si, že díky sedimentaci jsou mnohem větší my si dokážeme představit. Prosím tě, rozměry pyramid relativně docela přesně najdeš na oficiální Wikipedii. Plus minus nějaká jako, chyba tam je, jsou dohady, protože některé pyramidy jsou vážně poškozené, ale myslím si, že jako ty údaje jsou jako docela přesné a hlavně, aspoň obovo, co se týče třech pyramid na Gýském plošině, vzhledem tomu, že chápeme, nebo někteří z nás už chápou, že jsou postavený podle posvátné geometrie, tak lze jakoby zpětně spočítat, provést matematickou rekonstrukci na základě, který se dá říct, jak ta pyramida musela být proporcionálně původně velká, jak musela být opravdu velká a kolik je poškozená, kolik vlastně toho materiálu na ní chybí. Tak, tože to jsou všechny otázky na slideu. otázky, které jsou na YouTube, činu, tak se omlouvám, dneska se jim věnovat nebudu, respektive prosím za odpuštění, protože už je opravdu hodně pozdě a já jsem vymluven. Dneska to bylo velmi výživné, moci. vám děkuji za sledování a za pozornost, děkuji, že jste... Vytrvalo do dokonce, byť tady nejvyšší kulminace bylo 160 diváků, jsme na 149, plus tuším, že 17 diváků na, na Facebooku. Takže je něco kolem 170-180 diváků, což je úžasné. Děkuju, děkuji, děkuji, díky moc. Pokud chcete ještě narechlo na přispět pomocí superčetu, tak využijte to tlačítko dole, co je... Uh, je to tlačítko s dolarem, uh, budu za to velmi rád. Jinak vám moc uh, děkuju za pozornost, mějte se krásně a zítra, zítra bude, zítra večer budu vysílat reportáž uh, na, ze záznamu, co jsem mám přetočeno. Nicméně budu s vámi v chatu, budeme si když tak povídat přes chat a ve středu se budu těšit zase na jedno velký vysílání mým inspirátorem bude Nick Pope a případ AA Typ, Takže k tomu se na to se velmi těším. Přeju krásnou dobrou noc a mějte se fajn brzy naslyšenou a naviděnou. Díky, že sledujete náš kanál Sojene Universe. Budeme velmi rádi, když zůstanete s námi ve spojení. Dejte prosím našemu vysílání palec nahoru, klikněte na tlačítko odebírat a na zvoneček. Sdílejte nás prosím na sociálních sítích. Podpořte prosím naši práci trvalým příkazem na náš transparentní účet, alespoň 100 korun nebo 4 eura měsíčně. Navštivte naše stránky darujme.cz lomeno univers a staňte se patrony některého z našich projektů. Svoji podporu můžete vyjádřit také tím, že nakoupíte zboží v našem e-shopu na adrese e Ahoj, zdraví vás, Suené. Rád bych vás pozval 23.11. do Impact Hub Brno na druhou konferenci Suené Universe, kde budu mít přednášku na téma Skutečný příběh stvoření člověka. I tentokrát nebudu sám. Mými hosty budou Robert Bernatovič z Polska, Valery Uvarov z Ruska, Miloš Jesenský ze Slovenska, Václav Kvat Urban z České republiky a ženy bude podporovat Lena Achmer. Mojí moderátorskou kolegyní bude opět Laura. Stupenky zakoupíte online prostřednictvím SMS ticket na adrese www.suene.cz lomeno lístky. Můžete tež využít VIP edice vstupenek, které zakoupíte v našem e-shop.suene.cz. Těšíme se na viděnou. Ahoj, milí přátelé. Robert Bernatovič, jsem z Polski. Budu mít přednášku UFO. Ahoj, volám se Miloš Jesenský a rád bych vás pozval na svoju přednášku o mimozemských civilizáciách a teologii, která odzní na druhém ročníku konferencie Suvena Universe v Brně 23.11. Těším se na střetnutí s vámi. Díky, že sledujete náš kanál Sunny Universe. Budeme velmi rádi, když zůstanete s námi ve spojení. Dejte prosím našemu vysílání palec nahoru, klikněte na tlačítko odebírat a na zvoneček. Sdílejte nás prosím na sociálních sítích. Podpořte prosím naši práci trvalým příkazem na náš transparentní účet, alespoň 100 korun nebo 4 eura měsíčně. Navštivte naše stránky darujme.cz lomeno Universe a staňte se patrony některého z našich projektů. Svoji podporu můžete vyjádřit také tím, že nakoupíte zboží v našem e-shopu na adrese e-shop.suene.cz.